Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Hezký den a dobrý večer, vážení a milí posluchači. Máme něco kousek po 19. hodině, což znamená, že se každé pondělí, středu a pátek od mikrofonu hlásí Vítek a opět se spolu setkáváme u nás na Svobodném vysílači. Co si představíme pod slovem kaskadér? Mnozí z nás by pod tímto označením hledali cirkusového nebo variétního umělce, který předvádí kaskády, to znamená skoky, pády nebo přemety. Dnes ale vnímáme kaskadérství spíše jako profesi, která se hojně uplatňuje na divadle, ale z velké části hlavně ve filmu. A právě s jednou takovou kaskadérkou si dnes budeme povídat. S ženou, která skáče z okna, z letadel, ze střechy budov nebo skal, ale také pořád běhá. Tou ženou je kaskadérka Hanka Dvorská. Hanko, vítej u nás. Dobrý večer. Kdy jsi naposledy někam skočila? Nemyslím teď do krámu pro prášek od pečiva nebo do pečiva. Myslím, že před 14 dníma jsem skákala ještě z letadla a teďka příští víkend, teď co bude víkend, tak si jdu ještě skočit, snad ještě nezmrznu nahoře. Jak se to vůbec provádí, skok z letadla, v podstatě protože jsou na to nějaké zóny nebo nějaké, řekněme, lokality, kde se můžou takové skoky provádět, aby si třeba neskočila nikam do prostřed vesnice? No tak jasně, tak skáče se na letiště nejlépe. Když nejsem trouba, tak přistanu na letiště, ale to letadlo musí odstartovat, že jo? Takže startuje z letiště, to je jasný. A já mám takový oblíbený, jsou to sportovní letiště, není to velký letiště pro letadla, ale jsou to sportovní letiště a já skáču v Příbrami, v Mostě ráda skáču a třeba v Hořovicích, to jsou takový vlastně, to jsou takový soukromí sportovní kluby a tam jsou letadla, skáčeme, nejradši skáču z letadla AN2, to je takový dvouplošník. Starý, když do toho nastupujeme, tak se bojíme, aby to vůbec zlítlo, aby to přežilo do té vejšky, ale když už jsme třeba v 600, tak to už je pohoda, protože to se dá už z toho vyskočit bezpečně. Tak do těch 300 se tam vždycky klepem, protože kdyby se to letadlo rozsekalo, tak to máme malou vejšku na otevření padáku. No, ale jinak jako je to v pohodě, tak takhle si skáčeme, nebo se skáče z malej zlínu, nebo se skáče z brigadíra, nebo se skáče z různých velkých letadel, ale já nejradši z té Anduly. No. To máte třeba na lepší letadlo, v podstatě, když si říkala, bych si uváděl ten popis letadla, podmínek, že jaký skáčete, tak to máte na lepší. No tak asi ne, já tomuhle moc nerozumím, ale ty letadla většinou vlastně jsou soukromníci, protože teď už dřív to byl Svazarm, že jo, a ten nevím, kde na to bral peníze, ale z nějakého fondu mu někdo platil ty letadla, tak a teďka ty to jsou vlastně takový amatéři, který to letadlo, ty starý Anduly si koupili, to jsou AN2 a se to jmenuje to letadlo a ruské letadlo a dávají to dokupy a dělají tomu ty technické prohlídky, je to samozřejmě pod přísnou technickou prohlídkou a já tohle tomu fakt nerozumím, ale mělo by to lítat, ale ty letadla už jsou strašně starý, takže prostě samozřejmě to jako s veteránským autem, no. Ale jasně, ale já tě teď předuším, možná v rámci těch letadel musíte to nějakým způsobem koordinovat s řízením leteckého provozu, no, protože když třeba nastane nějaká situace, kdy třeba více fouká nebo třeba prší, což jste třeba nepředpokládali, když jste domlouvali právě ten seskok, tak to musíte zrušit v podstatě, nebo jakým způsobem se to může odehrávat. Je to tak, že na letišti je řídící provozu a pod ním jsou ještě další funkce, které tam jsou prostě vlastně dobrovolnický, aby to celý klapalo. A řídící provozu, ten je na takový ty věži, vždycky na tom letišti je taková nějaká ta věž, tomu se prostě říká věž, většinou bývá červeno-bílá. A tam to celý řídí. A prostě samozřejmě, že musí koordinovat lety letadel a musí koordinovat to vzlítnutí našeho sportovního letadla a všechno to musí do sebe zapadat, takže ten řídící provoz má plnou hlavu prostě problému ne, ale musí to všechno mít zmáklý a musí vědět, jak to já nejsem, já řídící nejsem, takže ani nevím, jak se to pořádně dá všechno stihnout, ale samozřejmě řekne, teďka poletí z Čáslavy stíhačky, teďka nesmíte, teďka tam něco letí tady zase nějaký akrobati, teďka poletí plachtaři a teďka poletíte vy, máte na to třeba 30
30 minut, abyste nastoupili do výšky 4 km se skočit a pak se zase pustí provoz třeba těch motorářů nebo plachtařů, protože všechno se to odehrává nad tím letištěm, takže je to takový pacl. Ale jde to. No a s tím větrem, to jsou různý předpisy, prostě, že se může základní výcviky, který skáčou za prostě kluci a holky, který nemají tolik zkušeností, tak můžou skákat třeba do 6 metrů za sekundu, když je vítr, pak normálně ty sportovci už skáčou do 10 metrů, když už to překročí 10 metrů za vteřinu vítr, tak už většinou se moc neskáká, protože už to fakt duje a už ani se nikomu nechce se tam někde mlátit vozem, no, takže to jsou takový různý předpisy, které se musou na tom letišti dodržovat. No. Tomu se samozřejmě ještě dostaneme k těm parašutickým seskokům, protože ty se dělala i v mládí, samozřejmě kromě plavání a tenisu a tak dále. Haně Dvorské je nyní 58 let, je to s prominutím stará ostřílená sokolka, jejíž ale fyzičku bychom jí mnozí mohli závidět i v polovičním věku, než co je jí. Lichotí ti označení nejstarší kaskadérka na světě, že nebývají přece jenom na svůj věk poměrně citlivé, to by to nevadí. A mě to nevadí vůbec, tak jo, tak je to pravda, tak co bych z toho měla být naštvaná, tak nakonec můžu se pyšnit tím, že ve svých 58 letech ještě jsem schopna jako sebou někam praštit a ještě to tělo drží pohromadě. Samozřejmě, že to není jako jen tak, že já vlastně celý svůj život až do teďka každý den trénuju, každý den opravdu, a to si nevymýšlím, opravdu posiluju, běhám a protahuju se a musí se to dělat, protože jakmile v mém věku už prostě bych přestala, tak už umřu asi, protože to tělo hrozně na to, jednak jsem na to zvykla, takže je to taková trochu závislost a jednak si myslím, že pohyb rovná se život a to tělo těch starších lidí nebo lidí ve věku, jako jsem já, to potřebuje úplně, to potřebuje se hejbat, protože fakt to jde rychle, hrozně rychle uvadá. No. Takže ti svaly tě drží v podstatě pohromadě, jako jakýsi svěrák. No právě, když jako chceš dělat kaskadéra, tak my máme různý chrániče po sobě a tak, ale úplně nejlepší chrániče jsou ty svaly, ten svalový korzet, protože prostě nejsem z tvarohu, jsem jako zpevněná a věřím si, že když někam dopadnu nebo když sebou někam bouchnu, takže ty svaly podržejí ty klouby a kosti pohromadě a ty svaly se zpevnějí a majznu se do svalu, ale prostě to tělo to nějak přežije. Ano, rozumím. Mě v souvislosti právě s tím tvým věkem napadla otázka, souvisí tvůj věk ještě s tím, co v těch filmech děláš, jestli už tě takzvaně nešetří, třeba nedají ti nějakou lehčí kaskadérskou roli v tom filmu? Tak jasně, že mě šetřej. A já se hlavně šetřím a už všechno nevezmu, protože už jsem toho jako zažila hodně a už se mi fakt nechce, jako dřív, když jsem někam spadla z vejšky a na rameno a tak jsem řekla au a třeba za týden se to zregenerovalo. Už mě to jako tolik nebolalo, ale teďka fakt ta regenerace trvá díl, teď to známe všichni. Prostě, takže když můžu, tak nechám tu takovou velkou jako padačku nebo něco mladším holkám, ať si taky zkusí. Ale ono je to teďka tak, že ta doba, technika samozřejmě pokročily a dřív my jsme opravdu z těch oken ze třetího patra padali do krabic a ze všech těch stromů a všechno. A teďka už je technika, že už se všechno dělá na lankách, že prostě jsem tam nějaký jeřáb a mám postroj na sobě pod kostýmem a je to na lanku a vlastně já skočím nebo udělám nějaký pád a letím, ale takovou speciální brzdou a tím lankem mě to nad zemí zastaví, takže vlastně nespadnu na tvrdo, prostě jenom ten pád a pak to lanko se tam vyretušuje nějak, já fakt nevím. Vlastně ale to je institut brzdaře, že jo, takzvanýho. No, ale prostě je to teďka, nechci to jako ponižovat nějak, protože jsou pořád ty kaskadérské výkony jsou dobrý, ale už ty lidi u toho tak netrpí. My jsme fakt to bylo o život jako dřív. No. Určitě, ono se v podstatě u nás začínalo, to se k tomu potom dostaneme v 60. letech, kdy v kaskadéřině byla v plenkách limonádový jo a tak dále. Ve filmu už ale nikdo nechce tady, aby se skákala z okna, když i starší žena může páchat sebevraždu, proč ne, že jo? Ale já jsem se dočetl, že právě čeští kaskadéři jsou nejlepší na světě. Kaskadérství u nás má dlouhou tradici, jak jsem zmínil, už od 60. let minulého století od natáčení filmu Limonádový Joe. Potvrdíš to, je pravda, že jsou čeští kaskadéři nejlepší, když se tak umíte prodat? No já si myslím, že bez přehánění jsme fakt nejlepší, protože jednak máme tu tradici dlouhou a máme na čem stavět. Založil
u nás to založil Jarda Tomsa a ten byl výborný sportovec a výborný boxer a nebyl prostě takový měkký, nebyl z cukru a začal ty výcviky, co jsme chodili. Já jsem začala chodit mezi skupinu v roce 1978 a fakt to bylo jako drsný. Jo. A takže nás naučil jako takovým drsným věcem a nekňučet a nevzlikat a nebejt taková bolístka na rozdíl od amerických třeba kaskadérů, se kterýma se známe, nebo s různýma, ty ze všeho dělají vědu a všechno je bolí a všechno je nebezpečný. Takže jsou takový fajnovky, takový voňavky trošku, jo, ty jamíci. No, ty jsou takový fakt voňavky a vlastně se bojejí všeho. A naši kluci jdou úplně do všeho, to je jedna věc. Pak jsme dobrý v tom, že jako fakt, pak jsme dobrý, že jsme takový, že si umíme všechno vyrobit, že třeba jiní kaskadéři potřebují nějaký udělávátko. A servis k tomu ne, ale takhle. No a servis a nejsou schopni a naši kluci, jo, to mám v dílně a strýda je tady, tento, já nevím, Vikove, nebo já jsem hodně šila všechny postroje tenkrát, protože mám doma velký šicí stroj, těžkej a za bolševika jsme prostě taky, já jsem šila baťohy a hodně jsem lezla, tak jsem šila horolezecký sedáky a to se mi hodilo i ke kaskadérům, protože první všechny ty postroje, které jsme potřebovali někdy na nějaký lanka nebo na něco, tak jsem šila všechno a nebyl pro mě problém to vymyslet tak, aby to sedlo a tak, aby to sedělo na tom těle. No a takže hned jsme byli použitelní, se řeklo, jo, to nějak vymyslíme, to nějak uděláme. Na rozdíl od těch západňáků tenkrát, který vlastně, než by jim to vyrobila nějaká firma za měsíc, tak už to dávno by bylo natočený s náma. No. Takže tak, takže my jsme byli takový, takže jsme byli vychovaný drsně, byli jsme schopni si všechno vyrobit, my jsme neměli chrániče, já jsem vyráběla, jsem šila i z různých dek a první karimatky, když byly, tak jsem dávala dohromady a šili jsme si chrániče, to nic nebylo, když se hořelo, tak se hořelo, nebyly žádný gely, nebyly žádný taky ty látky protihořlavý, fakt jsme jako byli opravdu, opravdu tvrdý, taky jsme byli levný, takže si nás hodně jako brali, protože jsme byli jako, že jo, nebyli jsme zvyklí na velký peníze, takže si nás brali a tím, jak jsme hodně jezdili do světa, byli jsme žádaný, tak jsme se zase hodně, to jako ve sportu, že jo, prostě jsme hodně dělali, tak jsme se hodně naučili a přemýšleli o tom a myslím, že teďka máme mladý kluky, ty jsou hodně šikovní, gymnasti různý a ty parkouristi a tak, ale stavějí pořád na těch našich tradicích, protože ještě tam setrváváme my starší a nedovolíme jim kňučet a nedovolíme jim si vymýšlet, takže ale oni jsou fakt jako šikovní a dobrý, no. Takže trošku disciplinu drillu. Takže my jsme v podstatě srovnatelní s Hollywoodem, kde se dnes točí produkce těch největších akčních bijáků, trháků. Jaké je zhruba procentuální zastoupení mužů a žen v kaskadéřině? Je velký zájem i třeba ze strany mladých dívek stát se kaskadérkou, nebo je to dnes vnímané spíše jako taková kuriozita, řekněme? No, tak zájem by byl, ale oni musí něco umět, ty holky, že jo? Oni si myslí, že když já nevím, umí třeba, já nevím, box, třeba umí box, takže bude hned kaskadérka, když někde boxuje, ale ona potřeba, aby ta holka byla použitelná na všechno možný. Všestrannější. I když máme takový jako úplně specializovaný holky, třeba koňařky, nebo právě máme tam jednu nějakou kickboxerku, nebo krasobruslařku, ale spíš, no ale ty jdou pak do filmu jenom jednou za pět let, když je potřeba někde zrovna někdo boxuje. Že? Takže tím se neuživí v podstatě vůbec. Tím se neuživí, no a když chceš být jako kaskadérka nebo kaskadér jako na všechno, tak musí být ty lidi prostě použitelný a musí dělat všechny sporty. A protože já jsem dělala fakultu tělesné výchovy, jako na vejšce jsem se naučila hodně sportu a to takže já jsem byla použitelná na všechno, když jsem měl někdo plavat, topit, jezdit na lyžích, jezdit na snowboardu, skákat z toho letadla, běhat, já nevím, gymnastiku jsem dělala, atletiku, takže my jsme byli takový použitelný. No teďka, když nějaká holka chce, tak třeba i když pak přijde do skupiny a je potřeba, aby se naučila judo nebo zápas nebo něco a jde do toho, tak se
ještě dá, když je mladá, tak se jako všechno, no, tak se dá jako v tom vyučit a může být kaskaderkou, ale moc takovej holek není, no, je to dřina kolikrát, no. Vy kaskadéři napříč nejen Evropou, ale i fakticky celým světem se znáte, kamarádíte si, tykáte si, smiluje vás tato riskantní profese kaskadéřina? Tak jasně, kamarádíme se mezi sebou. Tak my jsme třeba byli na trojské válce, jsme točili na Maltě a tam bylo hodně, oni nás dávali do hotelu a my jsme se tam kamarádili s klukama z Bulharska, a to byli prima kluci a Rumuni a myslím i Ukrajinci tam byli, protože oni tadyhle ten východní blok, to jsou všechno takový tvrdý chlapici. Tak jsme se tam prostě normálně, když jsme všichni na place, tak se tam kamarádíme a hlavně si musíme pomáhat. To je jako, když si představíte třeba horolezec, má na jednom laně a na druhém laně má kámoše, který ho jistí, že a musí prostě si pomáhat, musí se dorozumět. Tak to je to samý u kaskadéru, protože my třeba děláme bouračku a já umím padat přes auto nějak a zase potřebuji k tomu nějakého dobrého řidiče a to je třeba kluk z Bulharska nebo já nevím, tak se musíme domluvit, jak to uděláme, aby mě nezajel, aby mě prostě nezabil, že jo, tak prostě si tam všichni pomáháme a žádný podpásovky se tam vůbec nemůžou dít, to by se... Ano, zákulisní politika tam vůbec nemá žádnou roli. Když si spolu kamarádíte, znáte se spolu, tak při různých setkáních vyměňujete si třeba zkušenosti z různých kousků, které provádíte vy nebo kolegové, jaká je největší technika, nevím, pádu do skoku, kotoulu, když padáte třeba z koně nebo vás vyhodí z auta, k tomu všemu se samozřejmě dostaneme, ale vyměňujete si třeba nějaké poznatky nebo takzvaně okoukáte od ostatních kolegů, jak to dělají, jak by to asi nejlépe dělat třeba, nebo jestli dělají něco lépe, jak dopadnout lépe a tak dále. No tak jasně, tak oni, já to nechci jako nějak, ale oni se jako se každý vytahuje, že jo, s tím, co udělal, ale to je pěkný, to vytahování, on třeba přijde a řekne... Taková zdravá soutěživost. No, jasně, já řekne, ale podívejte, jsem skákal z mostu třeba na vlak, který jel pod ním a to je těžký, prostě skočit třeba na vlak z mostu, protože se to může i netrefit mezi ty vagóny, že jo, no a když je to vysoký most, tak je to těžký a to jsou velký machři, který třeba skočí ze 40-metrovýho mostu na vlak, který normálně jede pod tím mostem a to je jako dobrý, no, prostě to je machrovina, protože samozřejmě na tom vlaku je nějaký jako obilí, aby to bylo měkčí a tak, ale no je to tak to jsme zažili, že jeden Maďar nám to takhle ukazoval, tak to všichni říkali, ty jsi dobrý, ale zase pak někdo ukazuje nějakou dobrou bouračku, kde prostě 10krát překol auto a vyváznul zdravě. Takhle různě a pak si o tom povídáme, jak to udělal, jak to měl jaký byl timing, nebo jakou měl rampu, kolik. Já zase nejsem řidič, tak tomu taky nerozumím, ale kluci, když se chtějí převrátit, jedou na autě a má tam být jako to překulení auta, tak musí nést na takovou jako šikmou rampu a strhnout to a prostě pak se koulej. No tak to si nějak ty řidiči mezi sebou samozřejmě, že si pomáhají. My jsme dlouho měli tu pádovou brzdu, takový jako spíš tajemství, to vyrobili kluci prostě v dílně někde, už asi před 30 lety, ale teď už ty pádovky jsou, tak si říkají různý ty... Napřed jsme měli tu pádovku jenom my, a teď už to má víc jako skupin v cizině, tak si říkají ty vychytávky, aby to fakt jako bylo plynulý, to zabrždění a tak a tak. A v rámci toho vlaku, jak si zmínila ten vlak, mě napadla scénka právě z obecné školy, kdy ti dva kluci skákali na tady jdoucí vlak z mostu, a kdy šli vyřídit ten zkaz, jo, jedné učitelce od pana Hnízda, od učitele Hnízda. Tam to bylo natáčené jak? Protože přece jenom mladí kluci, tak byli tam nějací kaskadáři třeba, kteří za ně skákali do toho vlaku. Určitě tam byli, to já si teďka přesně nepamatuju, kdo tam byl, ale určitě tam byli děti nějaký, protože můj syn v té době, já fakt nevím, jak to bylo, protože můj kluk je taky, jako když byl malej, tak dělal kaskadéra dětskýho a do dneška vlastně dělá, mým dětem je 30, přes 30, ale když byli malí, tak já jsem je nosila, vodila sebou na plac, protože jsem je neměla kde zakopat, že jo, tak co s nima, tak jsem si je musela brát sebou a když ještě nechodili do školy a oni okoukávali všechny ty fintičky, když bylo potřeba nějaký malý dítě zadublovat, tak to dělali moje děti. No, ale tam ve škole třeba jezdili po zábradlí, rolovali schody a učitelky neměli rádi asi, že? No Martina moc ne, no, ten dělal různý věci, ale oni ty děti museli být připravit. Martin chodil na gymnastiku, tady na Dlabačov, pod vedením prostě těch nejlepších jako trenérů, aby ho to naučili a dcera taky, takže oni museli být připravený na to a pak museli být hodně poslušný, to zase nesměl být sígroje, protože u toho filmu musí být ty děti poslušný, jakmile prostě vyvádějí, tak jsou vyvedený. Jasně, no, jasně.
A tak, ale... no, takže tam byly nějaký kaskadérský děti, nějaký gymnasti, určitě to za ty kluky skákali. Ono taky jsou v tom určitý fígle, protože myslím, že tohle bylo, to se vybere, aby to bylo níz, aby ten most byl třeba jenom, já nevím, 2 metry nad tím vlakem a pak se veme nějaký dlouhý sklo a kamera, nevím, a vypadá to, že to je vejška, ale někdy je to takový podfuk, že to není tak vysoko, jak se zdá v tom filmu a tak. To jsou takový různý. No, co se týče těch podfuků, na to bych možná i rád navázal, protože mě v souvislosti s tím napadá otázka. Liší se ty scény hodně ve filmu, než jak to natáčíte ve skutečnosti v reálu? Je tam velký kontrast mezi tím, co vidí divák v kině nebo v televizi, řekněme, a jak to v reálu probíhá ta scéna? No tak jasně, jsou tam. Tak v těch úplně nových filmech, v těch nějakých science fiction, tak to jsou úplný blbosti, to se dělá většinou na počítači, že jo, to je jasný, když tam někdo, teď nevím, ale prostě úplný nějaký šílenosti, když tam... Jasně, to je nereální. No, tak to je na počítači spíš dělaný. A když je to takový pěkný film, kde to jako má ten divák zbaštit, že to tak fakt je, a ne, že si řekne, že ta blbost, to by se nemohlo stát, že jo, ale to jsou v těch nových filmech, ale když je to hezký film, tak aby to zbaštil, tak se to musí udělat dobře, jako dobře, a na to jsou právě, no tak fígle tam jsou, tak jaký, tak počkejte, tak já teďka zrovna nevím. Jsou tam fígle třeba, že ty herci, to můžu klidně prozradit, jo, tak aby vypadali dobře, tak mají na sobě gumový břicha, takový ty svaly, ten pekáč buche, to si dá pod tričko, nebo si dá svaly, bicepsy si udělá, tak, to je pravda, ale pak. Takže to si takhle ty herci prostě ze sebe udělají takový hezouny. Pak ty herci mají hodně dublů, takže oni mají vlastně na každou scénu mají nějaký dubla, protože ten herec sám nejede na motorce, to vždy, aby jako tak má dubla, pak sám, já nevím, neleze po skále. Na všechno jsou dubly, takže on je ten herec slavnej, ale vlastně slavný jenom tím obličím a tím jak v tom detailu, a jinak za něj, za Vina Diesla a za Lundgrena, co si vzpomínám, a i za toho Breda Pitta, tak všichni mají jako dubly a i v takových scénách, kde to není kaskadérský moc, tak aby si třeba jenom nezvrtnul klotník, když běží, tak to všechno dělají dublové. To všechno, to je takový podfuk. Všechno dělají. Protože kdyby si herec zlomil klotník, tak v podstatě se natáčení zastaví třeba na měsíc, což to si nemůže dovolit ani v rámci toho rozpočtu, který je vynaložen na ten film. Ale chtěl jsem se tě zeptat, kolik z toho je tady fikce, sestříhaná realita a kolik riskantních scén kaskadérů ve filmu je skutečnost, tak jak se to opravdu natáčeli vy dnes v těch filmech. Změnilo se to asi hodně dramaticky, že od těch let. Tak je to skutečný, je to, jak když letím přes auto, tak letím přes auto. Prostě to tak je, že jo. A někdy, když to, no přes auto to zrovna nejde, někdy vždycky třeba, když propadám stropem třeba, že jo, tak já propadnu a dopadnu na žíněnky dole, na zemi. A to tam není vidět, že jo, to tam pak prostě já dopadnu na ty žíněnky, pak žíněnky odstrčej a dají tam tu herečku opravdičku a to tam už leží na to. Takže to vypadá, že ty jo, to teda to musela být rána třeba. A ona se třeba zabije v tom filmu. A já dopadnu do žíněnek nebo dopadnu do krabic. Tak to jsou takovýhle věci, že nikdy to není úplně natvrdo, abych se zabila, protože nejsem blázen, že jo, takže tam to je prostě vždycky udělané, aby to bylo vždycky nějak bezpečně, všechny pády a všechno z vejšek se skáče do těch krabic a pak krabice jdou do háje a vždycky si místo nás kaskadérů pak lehne nějaký herec a vypadá to, že prostě, nebo postřeli, že jo, samozřejmě, že nás nezastřelili, ale máme pod kostýmem takový patronky a běžím třeba, teďka ve filmu Nabarvený ptáče, to bude moc hezký film, tam se furt střílelo, no tak běžím a dostanu postřel a to střílí spoza kamery, za kamerou je nějaký ten spešlák a když já slyším, že jdou rány, tak já mačknu v ruce takovej cosi a ono mi ty patronky vybouchnou pod kostýmem a ještě je tam červená barva a vypadá to jako, že jsem zastřelená, že to jsou takový, to zase ti spešláci dělají takovýhle věci, mají vymyšlený. Musíme být jako připravený a fakt to musíme umět, ale nikdy to není tak, že to přežiju nebo nepřežiju, vždycky je to, abych to přežila samozřejmě. Jasně, samozřejmě. Chodíš třeba vůbec ráda do kina, sleduješ filmy s takovou tou profesionální zvědavostí, jak to ten kolega skočí, no já bych to teda udělala líp, nebo jakou techniku pádu z auta třeba použil. Zkoumáš takhle různé výkony kolegů ve filmech, profesionální deformace? No tak občas. Já teda na ty filmy, ve kterých jako hraju nebo dubluju, tak jsem jich polovinu neviděla, protože jednak
protože polovinu ani nejde do Česka, to jsou to cizí produkce a jde to jenom venku, nebo když je tady premiéra, tak zrovna nemám čas a tak a já moc do kina nechodím, protože... Jo, jenom když máš zlomenou nohu třeba, tak do kina. Moc do kina nechodím, protože vlastně já vím, jak se to natáčelo a jak je to, vždycky si tam představuju, že tam je kolejnice a na tom jede kamera a teď je tam ten kompars a furt to zkoumám takhle, no právě, že vždycky, nebo teďka jsem byla na Anthropoid, tam hráli naši kluci, všechny ty parašutisti, že jo, to byl film o těch našich Gabčík, Valčík a to a teďka tam byla nějaká scéna strašná, na, jako že tam jde nějaký gestapak a teď šel gestapak a všichni se báli a věděla, že to je Jarda Pšenička, tak se říká, ježišmarja, to se Pšenička dělá gestapaka, takže já jsem, mě to vždycky ruší v tom filmu, když ty lidi znám, no, takže na ty filmy, no, prostě moc nechodím, ale a taky, no, někdy, když je to úplná blbost a vidím tam, jak tam visí za ruku prostě v mraze na skále už půl minuty a má na sobě jenom tričko a kolem fujavice, tak říkám, no pomoc, to je úplná blbost. Někdy to ty režiséry jako přeženou tak, že i normální divák prostě si musí říct, no to je blbost, jo. Ale občas se do těch filmů předletu třeba i scény. Já si pamatuju na jednu scénu právě z Vinetu, a kdy v pozadí někde hodně v dálce jel autobus. Autobus, to se říká, no, to se říká, že to je zase práce skriptky nebo koho, to je potřeba všechno tyhle ty návaznosti dělat, že jo. Teďka jsme točili, jak se jmenuje ten blázen, ten pavouk, Spider-Man, no a tam prostě je nějaký dav a teď se to točí, teď Spider-Man tam někde běhá, něco tam hoří a druhý den jsme museli mít stejný kostým ze stejného místa, prostě úplně všechno přesně a to zase je tam člověk, který to kontroluje, jestli to vyfotí ten konec toho filmu, jak to skončilo, teda toho natáčení a druhý den všichni do stejných pozic a teďka se točilo, že bylo léto jeden den ještě a to jsme tam byli v krátkých rukávech a najednou bylo asi 5 stupňů ze dne na den a museli jsme tam být hihi v krátkých rukávech a dělat je celý den a dělat jakoby nic, protože nás oblíkli do kostýmu letního a najednou se, no tak takhle to je prostě, takže takhle no, v tom filmu je různě různých funkcí a furt se to musí všechno sledovat, aby pak divák neřekl, jaký to jsou pitomci u toho. Nějaká koordinace tam musí probíhat. Naším hostem dnešního vysílání na Svobodném vysílači nás provází Hanka Dvorská, kaskadérka, jedna z nejlepších kaskadérek v České republice. A protože jsou čeští kaskadéři nejlepší na světě, tak možná řekněme i na světě. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek, po písničce budeme pokračovat dál. Hezký večer. Kaskadérka Hanka Dvorská, česká kaskadérka, je naší dnešní hostkou nebo hostem, abychom byli genderově správně vyvážení. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek od mikrofonu a my pokračujeme dále v našem povídání o její profesi, o profesi kaskadérů. Třeba u skoku ze skály. Já vím, že se musí rozfázovat, kaskadér skočí jaksi z vyššího stupně na nižší skalní úroveň, potom na nižší a nakonec třeba do moře nebo na obrovskou, řekněme, na fukovací matraci a v tom filmu se ten skok jaksi spojí do jednoho velkého celku. Je to tak? Chápu to tak správně? To nevím, tohle to nevím, to jsem teda ještě nikdy neviděla, já teda spíš si myslím, že se ty skoky dělají rovnou. Já teda v tomhle tom, to já jsem ještě nikdy takovýhle natáčí neviděla, protože ono se dá, u nás kluci skočejí třeba, já nevím, z 25 metrů, jako to už je docela velká vejška a to stačí, když je potřeba skočit z nějaký skály do moře, tak 25 metrů je docela velká vejška a nevím, jak se to dělá, spíš se používají ty lanka, jak už jsem říkala, když je to hodně vysoký, tak teďka by to bylo náročný skočit na nějakou rampu a zase, takže teďka prostě si už někde najdou nějakou vysokou skalu, kde má někdo spáchat sebevraždu nebo něco, tak to udělají na těch lankách, že tam je jeřáb, ten kaskadér se zahákne prostě a rozběhne se, já nevím, jak ta scéna má vypadat a pak letí na tom lanku a pak je zabržený. Spíš bych řekla takhle, pak se skáče do takového velkého airbagu, velikánského, takže tam, kdo se nebojí, tak se do toho airbagu většinou trefí a přežije, nebo no to jsou tyhle ty pády, to je na těch lankách, bych spíš řekla. No a pak jsou už normální skoky ze skal, ale to jsou bejzy, to je zase něco jiného, to skal. No, na to bych já navázal, promiň, že tě přerušuju, ale já vím, že ty jako jedna z mála kaskadérů na světě vůbec si skočila takzvaný bejz se skok ze skály v Itálii, pohoří Monte Brenta. Můžeš to přiblížit, o jaký výkon se jedná, nebo v čem se to liší, než klasický třeba se skok s padákem z letadla třeba?
No tak když skáčeme z letadla, tak tam se nemáš o co bouchnout, že jo? Tam se vyskočí z letadla a je tam krásný vzduch a tam můžeme dělat na sebe to šašky a chytat se ve vzduchu a je to v pohodě. Z té skály to už je taková jiná level, protože tam prostě, když člověk chytne se odrazem a chytnu špatnou polohu a to je úplně jednoduchý, prostě se dostat do salta, to stačí mít nakřivo ruku, nohu a ten prostě to tělo se přetočí, tak se tam majznu o skálu a zahynu, že jo, což se jako děje hodně. No takže já, když jsem šla na ten první skok z té Brenty, tak to tam člověk prostě musí vylézt napřed na tu skálu, pak slaní po takovém laně na takovej šutřík a tam, když jsem stála na tom šutříku a pode mě ta hloubka, měla jsem teda padák na sobě, tak jsem si říkala, ty blázne, co tady děláš? A proč jsem si říkala, co tu blbneš, teď to úplně, jako jsem se fakt bála. Ale... A to tě třeba k tomu někdo vyhecoval, nebo sama si se chtěla pokořit a něco zvládnout? No, tak to je takový mezi těma parašutistama, je to taková už jako úplně nejvyšší, protože tam se děje, tam jsou různé disciplíny, ale tohle je fakt jako... Jako meta opravdu, jako, když to někdo zvládne, tak je prostě machr a všichni ho uznávají. Spíš magoři to jsou, no, jsme takový magoři spíš, ale je to dobrý, že člověk si tam fakt, já jsem se fakt bála, ale tak jako bála, jako ne, že jsem se nerozbrečila, ježíš, já chci doma sebe, prostě to je ten adrenalin, tam fakt si člověk řekne, tak tohle je ten adrenalin fakt, protože to úplně buší srdce až v uších a pod tebou ta hloubka šílená a je to a musím, a teď si říkám tak a teď to nesmím zkazit a ještě mám jenom jeden padák, že jo, nemám dva padáky, protože tam není potřeba záložák, protože tam to je jako by musím, odbírám nad zemí a když by ten padák se neodevřel, tak mám smůlu prostě, no. Plus tam samozřejmě padáš blízko skály, že jo, skály, to stačí a zafouká nějak vítr nějak jinak třeba a seš ve skále, lízneš skálu. Prostě mám jenom jeden padák, takže to je taky takový, že takhle, když skáču z letadla, tak si říkám, tak když se něco stane, tak mám ještě jeden záložák a ten je dobře balený a zaplombovaný a balí to jenom úplně baliči určený. A, no takže slízkám, no, takže to jsem prostě, no tak jsem, to, tak jsem do toho šla, no měla jsem, mám přítele takovýho super kluka, ten skáče ty bejzy, ten má asi hodně přeskoků z letadla a dal se na to bejzování a ten mi řekl, Hani, seš dobrá, už jsi to několikrát prostě letěla si vzduchem, máš dobrou koordinaci, nejsi žádný pako, nejseš prostě nervózní, nebo prostě to dáš, musíš, řekl mi přesně, jak se mám jako odrazit, jak dát ruce, jak dát nohy a věřil mi, že to tak, jak mi to řekne, že to udělám, protože už u toho filmu, když mi řeknou, uděláš to takhle, tak to tak udělám, pak jsou takový trdla, když jim někdo řekne, uděláš to takhle, udělá to jinak, že jo, a zabije se, no. Takže to znamená, on věděl samozřejmě, že to může říct třeba někomu jinému, by to neřekl, on opravdu věděl, že se může spolehnout na to, že to děláš. A mě napadla otázka, jaká je třeba největší možná výška, za které můžete skočit na nějaký měkký povrch, tak abyste předešli poranění, zlomenění a tak dále. Jako kaskadér, že jo? Ano, a kaskadér, je to těch 25 metrů, nebo se dá ještě víc? Tak asi se dá vejš, jo, dá se to, ale už je to takový, jako si to představte, 25 metrů, že docela vejš. No, to je takový 8-patrový panelák zhruba. No, já nevím, no, je to jako fakt už je to vysoký, jo. Tak proč do filmu skákat z větší vejšky a jako by se kvůli nějakému filmu zbytečně zranit nebo zabít, jo. Tohle to už je dostatečně velký, aby se něco natočilo a zbytečně by se to zase nemělo hrotit, no, ale já myslím, že tak my máme třeba Rudu Boka, kaskadér bejvalej, a ten skočil ze Zvíkovského mostu do vody a to je asi, já myslím, že má asi 65 metrů skočeno do vody, ale odnes to tvrdě, jako dopadnul na záda a nějak si, nevím, prostě utrh slezinu nebo co, přežil to, ale byl dlouho v nemocnici a měl žebra polámaný a skočil z 65 metrů, protože Ruda nic proti němu, já ho mám ráda, jako si chtěl dokázat, že je dobrý, jako chlap prostě, no. A už to bylo hrozně, těch 65 bylo hrozně vysoký, samozřejmě takový ty kluci, co skáčou závodně z nějakých klifů do vody, tak to asi umějí, že, ale Ruda to skočil jako kaskadér, prostě hůb dolů a něco poranil se, no, u toho. Jasně, no já jsem si právě třeba našel, že Bob Brown, americký kaskadér, tak ten skočil z výšky taky 60 metrů, bylo to někde do airbagu snad, ale to je úplný rekord, vlastně to zatím nikdy nikdo nepřekonal tak, aniž by se nezranil, třeba no, jako ten Ruda Bok.
Je to, to je fakt jako, to je borec. Jako jednak, že se nebojí a jednak, že to dal tak, že to jako ten, protože se to zrychluje ten pád, že ten závěrečný dopad se musí dát na co největší plochu těla, když tam dopadnu po nohách nebo po hlavě, jak jsem mrtvá, že jo. A musím to buď to dát na břicho, jenže to je blbý, protože to ta hlava se může zalomit, takže musí dopadnout v poslední fázi, se přetočit jako na záda a dopadnout tam úplně jako na placku na záda, odplácnout to rukama a tím ten pád nejvíc tlumí, když je to veme. No to jsem se chtěl právě zeptat, jak tedy doskakovat, protože přece jenom tu váhu musíš asi rozložit na co největší plochu těla, ale zase skákat třeba placáka do vody pekelně bolí, než skákat třeba šipku, kdy člověk prostě zahučí pod hladinu nohama a celým tělem. Tak jak je to u vás kaskadérů, když třeba skáčete do krabic? No do těch se musí v každém případě jít na co největší plochu těla, protože když tam půjdu po nohách, tak prostě prohučím těma krabicema, tak já třeba ne, protože jsem lehká, že jo, ale kluci, když váží, já nevím, 90 kilo, tak tam to promastí až na chodník nebo na zem a zlomí si nohy. Tam je, ty krabice jsou dobrý, protože to jako vždycky jsou krabice, normální krabice složený, takový, já nevím, třeba 70 na 50, takový rozměr krabice, ty se dá jedna, dá se třeba 4x8 metrů, třeba takové jako pódium, na to se dají proložky, tomu se říká proložky, to jsou složený krabice, takový ty na placku, na to se zase postaví další řada složených krabic, pak zase tyhle ty proložky, teda složený jako placatý, a takhle se to jako dělá. Drží se vrstev. Takhle se to vrství, pak se ty krabice, a teďka podle jaký vejšky, tak třeba z nějakého druhého patra, když jdu, tak stačí 4 vrstvy těch složených krabic, těch čtvercatých s proložkama. Tam jsou mezi tím normálně, to je takové, tak je to vymyšlený mezi těma platama, jsou jako ty, rozumíme si, takový ty krabice placatý, jako jsou složený a na to se zase dají ty krabice jako postavený. No a takhle se to udělá, jsou 4 vrstvy, pak se takhle z krajů nařežou, provazem se to takhle omotá, aby se ty krabice nerozprskly při tom, když tam vlítnu. No a je to, a skáču do krabic. A je to docela jako bezpečnější než ten airbag, protože ten airbag, to je takový vlastně, to je velký v rozloze jako krabice, ale když se nestrefím do prostředka a si představte, když třeba spadnu v tom airbagu na kraj, tak ten airbag se jakoby přeleje a ta výška toho airbagu může být třeba i 3 metry, když ten airbag je dobrý, nebo 2,5 metru a pak když já spadnu, jako se zachráním, ale spadnu na kraj a ono mě to vlastně schodí takhle z toho airbagu jako z postele, když spadnu z 2,5 metru na zem, pak na tvrdou, že jo, takže to se nikomu nechce, protože proč, že jo. A ty krabice, i když spadnu na kraj té krabice, na kraj toho, té hrany, tak to furt tam spadnu prostě a nevyleje mě to, rozumíme? Jasně, a je nějaký třeba rozdíl skákat do vody, do duchen, do airbagu nebo do krabic, případně do těch airbagů? Je pro tebe důležité znát třeba ten povrch, na který potom budeš dopadávat, kterému přizpůsobíš potom techniky nebo vlastnosti toho pádu? Jasně. Já úplně nejradši ty krabice, protože jednak jsem na nich vyrostla, jednak mě to fakt připadá nejbezpečnější, i když se netrefím do prostředka, že mě to nevyleje. Ten airbag teďka máme ale super airbagy, který už tomuhle teď už máme novej, jako filmka, kaskadéři, takže tam to taky jde, že jo. Do duchny, no to je hrůza, to už prostě to je jenom z malý vejšky, do duchny se padá ze maximálně 4-5 metrů, možná, no tak nějak, protože to je nic, to netlumí a já prostě nechci, já nejsem zase taková kaskadérka, jako hrdinka, která bude říkat, že padá na beton z 10 metrů, proč, já prostě to je normální povolání, já se u toho chci udržet při zdraví a chci to dělat dlouho, tak se tam nebudu huntovat zbytečně, že jo. Ano, samozřejmě. Mě teď napadá právě v rámci těch filmů, když ti třeba udělí nějakou roli nebo nějakou žádost, požadavek, co by si třeba měla dělat, protože ty požadavky nějakých režisérů mohou být opravdu přehnané, tak dají ti třeba na výběr, chceš to opravdu dělat, ale nemusíš, nebo je to natvrdo, co si vymyslí, tak to musíš prostě dělat, protože je to nějakým způsobem smluvně ošetřené nebo podvázané. No ono je to tak, že když je to úplná nějaká věc, prostě šílená, kterou bych nedala, tak řeknu, že to dělat nebudu. Například, to už jsem jenom říkala, jsem měla jet na motorce a já jsem normální uživatel normálního pinska, ale prostě na motorce jako pak jezdit neumím, no. A měla jsem ještě za jízdy vzít
vzít nějaký dítě a posadit se ho před sebe a ujíždět, že jo. Jo, to bylo skrz tu vesnici nějakou, že? Ano. A prostě to jsem řekla, že se bojím. Jednak se bojím o dítě, jednak se bojím i o sebe, jednak jsem trdlo na motorce, protože prostě na motorce nejezdím, no. A tak to byla taková jednou, jedinkrát jsem takhle odřekla, že fakt ne, ať to udělají nějaký kluci, vemou si paruku a stejně to, že jo, zezadu. A většinou to dělají kluci, tyhle ty věci. To jsem jako řekla, jestli bych do toho šla. Jsem říkala, ne. No, ale pak tam jsou akce, kdy třeba ten režisér má velký požadavky, jako zbytečně velký, protože to ani nemá cenu jako tak hrotit. A od toho, ale my máme, já jsem tam malej pán, od toho máme koordinátora. A to dřív byl jenom Láďa Lahoda, teď už je těch koordinátorů víc. A ty koordinátoři to jako od kaskadéru to proberou s tím režisérem a řeknou, hele, ona by mohla hořet po celém těle, ale je to prostě zbytečný, protože tady dáme kameru, tady dáme tohle, tamto a může hořet třeba jenom od pasu nahoru. A nebo režisér řekne, ne, musí to takhle bejt, tak oni řeknou, dobře, ale musíme na to mít víc gelu, musíme mít nějaký ty obleky, protože proč by měla schořet, aby to vůbec nepálilo, tím pádem to vyžaduje víc peněz. A ten koordinátor prostě licituje vždycky s tím režisérem, aby to bylo teda podle jeho představ, ale aby to ani bylo pro nás jako friendly, že jo, aby prostě jsme tím netrpěli, no, je to takový na tom koordinátorovi. No a pak koordinátor mi řekne, hele, vyjednal jsem to takhle, jdeš do toho, a já řeknu, jo, anebo někde ještě za kniorama, říkám, ale nešlo by to třeba o metr snížit, já to, co mi nechce, nebo takhle. A oni řeknou, ne, ani to prostě už je trapný, to už musíš udělat, tak já řeknu, no, tak jo. No, takhle se to prostě se to vždycky před tou scénou, se to takhle jako vymýšlí, promýšlí, aby to vypadalo dobře, aby to bylo dobrý, ale aby prostě my jsme zbytečně z toho... Vlastně takový kompromis, co se režisera, co můžete udělat ve v podstatě. Ale je to jako, tím to vůbec nesvěžuju, protože fakt ty scény jsou hodně jako na knop, že tam fakt ze sebe musíme vydat úplně, třeba když jdu schody, tak ono to vypadá, ale schody, to je koulece po schodech, tak jo, jo, ale koulece po nich 20krát a ten režisér furt, tamhle ten komparzista se mi podíval do kamery, musíš ještě jedno, tohle, tak když už je to prostě, já nevím, po 20, tak ten koordinátor řekne, hele, už si z toho musíš něco vybrat, ona prostě tady není prostě úplně námezní síla, anebo já sama řeknu, už to bude, už to nedělám. No, Jasně, rozumím. Jak bys teď možná trošku takový malinký odskok, než se tady vrátíme zase zpět k tomu filmu a k těm různým přemetům, potoulům a tak dále. Jak by se charakterizovala samu sebe jako osobnost? Proč se na to ptám? Protože většinou v životě kaskadéra nazýváme člověkem, který si počíná nezodpovědně, který koná neuváženě, neuvážlivě, který si zahrává, hazarduje, riskuje. Tak jaká si ty osobnost ve tvém běžném civilním životě si zodpovědná? No tak musím být zodpovědná, protože mám dvě děti, normálně jsem vychovala dvě děti, manžela, rodinu, normálně jsem byla vlastně manažerka celé rodiny, tak to už samo o sobě, když ta žena má svou rodinu, tak to musí být zodpovědný člověk, když ty děti vypipla do vysoké školy a do normálních povolání, tak to je jedna věc. Druhá věc, jako samozřejmě jsem trošku větší magor než ostatní holky, to je jasný, ale to už je zase tou náturou a vůbec těma genama všema, protože můj táta byl velký sportovec, můj brácha je velký sportovec a dostala jsem do vínku asi dělat tyhle ty věci různý jiný, než dělají jiný holky a můj vzor byl brácha celý život a vlastně i brácha mě v 15 přitáhl na letiště a řekl skoč tady z letadla a tak, takže říkají, že jsem magor, ale trošku, jo, ale já se v tom cítím dobře, protože prostě já se nechci moc vytahovat, ale prostě já si věřím, že v tom, čem dělám, jsem jako dobrá. Samozřejmě já třeba nevím kreslit, jo, nebo takhle různý věci, které zase umějí jiný lidi. Každý máme asi od Pána Boha daný něco. Prostě a já mám to, že jsem sportovně nadaná a že mám trošičku, nebojím se tolik, protože že jedu s nějakýma holkama a třeba jdem na kole, nebo já nevím něco, tak mě připadá, se zbytečně boje. Já vždycky říkám, čeho se bojíš, to... a oni nechápou, že já se zase nebojím, že jo, já nechápu je, že se bojí, no tak to má to. To je právě ten generační rozdíl, mezigenerační rozdíl, že nekňučuje ta makáta, nebáce. Jasně. Pokud je tedy někdo profesí kaskadérem, tak to bývá většinou naopak, protože si musím sakra velmi dobře rozmyslet, kam spadnu, jak spadnu, abych se neporanil, čili naopak vy kaskadéři musíte být zatraceně zodpovědní, v podstatě takový paradox. Takže v civilním životě jezdíš třeba
rychle autem, noha na plyn, připodobňuješ to třeba k nějaké honičce auty ve filmu, neplete se ti třeba ten filmový kaskadérský prvek do toho celého života? Já zrovna s těma strojema a motorama moc kamarádka nejsem, jo. Já se nejradši přesunuju vlastním pohonem, jako po nohách nebo tak. Takže já tím autem jezdím vyloženě jak úplná paní prostě, jo. Protože já prostě jednak, já fakt všude chodím pěšky a nebo jezdím na kole a to auto moc nepoužívám, takže já když si sednu za volant, tak to je, když si sedne pán v klobouku, tamhle jede z vesnice do vesnice. Takový sváteční řidič, jak si. V rámci kaskadérů jsou třeba profese kaskadérů nějací lidé, kteří jsou speciálně školení pro řízení auta, jsou cvičení třeba v různých smicích, otočkách, jízdě pospátku a tak dále. No, to máme kluky, to máme zase nejlepší na světě, my jsme prostě nejlepší na světě. To máme zase řidiče, to jsou jenom řidiči, že jo. A oni vypadají prostě, když to tak takový páprdové, ale jsou to výborní řidiči, úplně výborní. A dokážou prostě, můžu říct, na centimetr přesně prostě zastavit a udělat to a jsou velice zruční a ještě umějí ty auta si opravovat a mají tam ty rámy různý, protože když se třeba točí nějaká bouračka a kamera je uvnitř toho auta a točí se to skrz sklo, tak to auto nemusí mít, být bůh ví jak krásný, že jo, to jsou nějaký žigulici třeba nebo něco, ale prostě musí to být, jako to auto musí být udělaný tak, aby když narazí, aby ten řidič se nezabil, aby to, a to si ty kluci nějak dělají ty rámy na to a všechno se umějí svařit a vymyslet a mají tam ty čtyřbodový pásy a tak, takže, no, takže na řidiči jsou speciální řidiči, jenom samozřejmě někdy musím taky dělat řidičku já, ale většinou dělám řidičku za herečku, za normální paní, nějaká herečka, která vůbec neumí třeba řídit, tak si sednu do auta, do nějakého Fiatka, jedu za ní tr, protože ta herečka to zrovna neumí, ale já jsem řidička jenom za herečky, který mají jet jako na nákup, jenom který neumí. Jasně, a jaká třeba z českých hereček neumí řídit, když bys prozradila třeba Práskla nějakou třeba, jestli to je nějaká, nebo vůbec všichni umí řídit? Ty starší, já jsem dělala dřív, teďka si myslím, že už umějí všechny, jo, ale já jsem dělala za paní Jiráskovou, ta taky neřídila, za Bohdalku, za tyhle ty mě tak napadají, no. Jasně. Ty jsi třeba byla v pozici, kdy jsi byla jako spolujezdkyně herečky, která je unesená, auto dostane smyk, řítí se ze skály, je z útesu. Jak se to nafilmuje, takový smyk a následný pád z útesu, tak aby bylo vidět, že tam stále ti lidé sedí? Jakoby to je potom něco jiného, než třeba ten pád. No to je těžký, to se prostě musí udělat. To právě to auto je právě, jak jsem říkala, že má ty nějaký rámy, že se to nedeformuje, ta kapota a celá ta karoserie se zdeformuje jako tam, kde to není nebezpečný, ale my tam sedíme ve speciálních sedačkách, to jsou takový jako pro závodníky, takový hluboký sedačky, máme čtyřbodový pásy, jako čtyřbodový takový ty křížem krážem prostě, máme většinou na krku límec pod kostýmem, aby ta hlava neklimbla, prostě límec, no a takový pevnej a no a pak se musí věřit a pak ten kluk, co to řídí, když já dělám prostě jenom spolujezdkyni, tak se prostě chytnu a dělám jako by nic, no. A věřím tomu klukovi, že to dá, že když se překulíme čtyřikrát, takže že to přežijem, no. Já jsem tohle mockrát nedělala, ale párkrát, jo, většinou vždycky jenom bouračku, že nabouráme do něčeho, že jo, to nic není. A takhle jsem se v autě koulala asi dvakrát a to tam máme šikovnýho Jindru Krause třeba na to, nebo Jardu Pšeničku, nebo nějaký kluky a ty to umějí, no, takže už to několikrát dělali, tak já jim prostě věřím, no. Není to třeba ten pád, když je ze skály až, já nevím, tak samozřejmě tam už ty pasažéři nesedějí. My třeba uděláme jenom ten pád, někam se to zvrhne, udělají se tři salta, což už jako, nebo čtyřikrát se to převrátí na nějakou plošinu, nebo a pak ta skála se tam buď to dokreslí, nebo se jde na jiný skálu a tam se hodí to auto, to už jsou zase ty fígle, jo. Ale ten základ tam je prostě, ten základ tam je a je to machrovina od těch řidičů, no. Na tvém těle bychom asi nenašli místo, které neutrpělo nějaký ten náraz, úraz, kdyby tě to nebolelo. Musí si kaskadér zvyknout asi na vyšší práh bolestivosti, kterou nese vaše profese, než běžný smrtelník, řekněme. Jo, jako jo, no. Já teda to musím upřesnit. Oni všichni říkají, že máme vysoký práh bolestivosti a já jsem se dozvěděla, jsem taky nevěděla, že naopak to je nízký práh bolestivosti. Tadle to, že když někoho něco... Že to hodně cítíš. To je pro ochytření, že to je právě, že máme prý nízký
práh bolestivosti. A ono se všude se používá vysoký, ale to jen tak, jako, to jen tak říká. ale... Tak ono, když se třeba skutálí ze schodu, tak je budeme ještě probírat, tak když spadneš ze schodu, tak člověka normálního, který je to není zvyklý, tak to asi více bolí, než třeba kaskadéra, že jo? No tak jasně, ale tak my zase máme chrániče, že jo? My máme... Ano, páteřáky, bočáky a tak, jasně. Páteřáky i lokte. Když to jde, někdy to nejde. Většinou kluci jsou na tom líp, protože ty malí kluci většinou mají kalhoty a nějaký košile a saka nebo něco, ale když je holka a dělá v tom filmu fakt holku, jako dámu nějakou, tak třeba mám šaty, jenom krátkej rukáv a nemůžu si vzít ani kolena, nemůžu si vzít ani nic, protože prostě by to bylo vidět, takže to je, pak ta role je nějak přizpůsobená, abych se tam úplně nepomlátila, ale většinou se pomlátíme fakt při letěch, třeba například schodech nebo nějakých pádech, když je to roztočený, když ta herečka je roztočená v krátkém, no tak prostě to tak je, někdy ten režisér, mu to nedojde a musí třeba předtím celou tu scénu přetáčet a musí tu herečku nějak oblíknout, do, aspoň aby měla bundu nebo něco, aby potom mohla být tím autem nabouraná jako v bundě a ne však. No, co se týče těch pádů ze schodů, tak co bys poradila ženám, třeba našim posluchačkám, až příště vážené posluchačky poletíte ze schodů, když nevím, to by byla možná dobrá anketní otázka, kolik z vás vážené posluchačky už padalo ze schodů, tak mě můžete třeba napsat do redakce, jak ten váš pád probíhal, jaké byly jeho následky a tak dále, až budou příště padat ze schodů, co mají udělat pro to, aby ten pád byl co nejméně bolestivý, nejhladší. Jak se má třeba ten člověk poskládat potom dolů, když letí z těch schodů? To dojde každému, tak samozřejmě schovat ruce pod sebe, protože když je tam nechám někde v upažení, tak jenom když se představíte a lámu se přes tu ruku, jak si ji zlomím, tak chránit, co jde, chránit si obličej, ruce složit pod sebe a spíš tak udělat takovou tu sourodou hmotu ze sebe, než tam se, ale právě někdy ty režiséři chtějí, aby to bylo úplně rozevláté a to je hrůza, no, to je hrůza. Ale takový to skulení, to není zas takový problém. Když se můžu skulit, jo, tak to horší je, když padám třeba po zadech, když mi někdo dá facku, jako v tom filmu, a já padám po zadech, to se mi stalo na jednom filmu, že jsem padala po zádech z takových železných schodoky, železně, a tam byly takový svařený, jako ty schody byly z takových jako mřížek, z takových čtverečků, a jak jsem spadla po zádech, tak jsem tam vrazila palec mezi ty mřížky, jako jo, se převrátila přes ten palec a ten palec jsem si teda neutrhla, ale úplně jsem si poranila to kloubní pouzdro a to můžu všem ukázat, mám úplně obrovský kloub na palci, protože se mi roztrhlo to kloubní pouzdro a palec vyvrácený a všechno to bylo špatně, ale zase protože jsem nebyla úplně jako měkká a ne to, tak mě to hrozně bolelo, ale bylo to v Holandsku a já jsem nechtěla tam někde plašit. Jo, a ještě na takový lodi to bylo, jsme spali na takový lodi, kde byl heliport takový. No a tak jsem si to chladila a furt jsem si tam s tím palcem tak jako samoléčila. No a do dneška mě ten palec strašně bolí, je to na pravý ruce a mám ho obrovský ten kloup a vlastně já jsem hrála v tenis a dělám různý sporty a teď třeba nemůžu kvůli tomu hrát dlouho tenis, protože neudržím tu raketu tím palcem a nebo když jedu na kole a řadím palcem, no to je bolest. No, takže s taký maličkostí mám vyvrácený palec už a to už je asi 20 let a furt to strašně bolí, no, takže takhle, no. Kaskadérka Hanka Dvorská je naším dnešním společníkem, našem vysíláním. Provází vás Vítek na Svobodném vysílači, posloucháte Hovory u Kláposnice, o který vás zdravíme a po písni se budeme pokračovat dále v našem povídání. Hezký večer. Kaskadérka Hanka Dvorská je naším hostem na Svobodném vysílači, posloucháte Hovory u Kláposnice, o který vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem vysílání. Jak dlouho si se hledala v kaskadéřině vůbec? Jako malá si asi sportovala, chodila si na plavání, potom si hrála tenis, pak si dokonce koketovala s parašutismem, jak si nám svěřila. Trvalo ti dlouho, než jsi se zhlédla v kaskadérství? No tak to byla taková geneze, tak já jako holka jsem, ano, jsem dělala všechny tyhle ty jako dítě, hlavně jsem chodila do Sokola a tatík chtěl mít ze mě mistryni světa v plavání a mě to nebylo. Ano, já jsem si to ověřoval všechno, ano. Protože chodila každý ráno před školou, všechny děti chodili do školy a povídali si po cestě a já už v 6 hodin do bazénu a furt jsem hodinu jsem koukala na kachličky pod sebou a furt už jako dítě se říkala, mě to nebaví koukat na kachličky prostě, všechny děti
děti jsou předškolou a já tam za minutu 8 mě babička hodí do lavice a usmrkana, no tak jsem tam udělala tenkrát takovou revoluci v bazenu, ale to je nadlouho, no a řekla jsem, že už to nebudu dělat a úplně jsem se jako dítě vzepřela, že nechci chodit plavat, no a přitom jsem prý byla šikovná, plavala jsem v Rudý hvězdě a s Danielem Machkem jsem byla v oddíle a Daniel Machek pak byl na olympiádě a tak. No a pak jsem zase táta, pak zase jsem měla hrát tenis a to mě zase trénovala paní Suková, maminka teďka týhletý Sukový, co byla ve Wimbledonu. No ale to byl... No to jsou pořád pro mě ještě přeušovat. Takový sporty, kde je v podstatě jednotvárnost spočívající právě v té činnosti toho sportu a to kaskadérství je jaksi rozmanitější, no, že to víc asi naplňuje. Pak já jsem brácha si můj pak koupil motorku, já jsem si sedla na motorku ve 12 letech, jela jsem na motorce, nabourala jsem se, rozbila jsem se na motorce, zničila jsem si nohu a veškerý můj sport byl prostě za... Proto nemáš ráda motorky. No, na 3 roky byl prostě sport pro mě uzavřený, protože jsem chodila po operacích a no, to je zase nadlouho, prostě jsem si 3 roky v mládí vytrpěla po nemocnicích. No, a pak jsem se jako uzdravila, bylo mi 15 let a co se mnou, že jo? Protože jsem toho sportovního ducha měla a chtěla jsem něco dělat a už jsem byla na všechno stará, protože od 12 let jsem byla jako mrzák. No, a tak brácha říkal, hele, segra, s tebou udělám mistryně světa v parašutismu, protože mám o 8 let staršího bráchu a tenkrát byl svazarm a v Letňanech prostě byl hezký svazarmovský letiště, tak mě tam přitáhl a já jsem v 15 letech udělala svůj první seskok. No a pak jsem se dostala do střediska vrcholového sportu, parašutismu do Příbramy a tam jsem skákala. A potom právě v těch 18 letech potřeboval ten pan Tomsa, potřeboval nějakou a tenkrát ještě nebyla vůbec žádná holka jako kaskadérka, to byly kluci, to byl Srstka, Tomsa, Láďa Lahoda, Klenoti, Jáklové nějaký a bylo tam pár kluků, který prostě dělali toho limonádového jo a holku nepotřebovali a pak najednou, a taky se netočili vůbec žádný filmy, byl jeden televizní program, že a pak potřebovali do nějakého filmu holku, která by skočila z okna, najednou kde jí vzít, tak ten šéf prostě těch kaskadérů chodil benčit psa na letiště, na Letňany a tam si řekl, hele, tadyhle skáčou a tady ta holka, nějaká parašutistka by mohla mi skočit z okna do toho filmu. Tak tam šel za trenérem a říkal, hele, prosím tě, nemáš tady nějakou holku, která, on říkal, jo, Hanka, tak mu dal na mě telefonní číslo, já jsem tam tenkrát nebyla, zavolal mi na pevnou linku domů pan Tomsa a řekl, že je kaskadér, já vůbec nevěděla, co to je kaskadér, to mě v životě nezajímalo a on říkal, že bych potřeboval, abych mu skočila, tak já jsem si myslela, že v pohodě, já jsem říkala, jo, to vám skočím, no, tak jsem šla do toho filmu, režizoval to pan Kachyňa a já jsem tam měla dělat nějakou sebevraždu, stoupla jsem si na ten a bez přípravy, prostě to tenkrát to tak bylo, teď se všechno připravuje, tenkrát bez přípravy a tom se říkala, hele, tady si stoupneš, tady dostaneš tenhle kostým za paní Vránovou, tady si stoupneš na ten parapet, budeš chvíli předstírat, že se jako obáváš, že si máš skočit, nemáš sebevraždu, já mám to udělat, nemám a až Kachyňa zavelí akce, tak prostě tam spadni do těch krabic. No já jsem říkala, tak jo, otevřela jsem okno, tam jsem schodila a teďka jsem otevřela to okno a jakože teda to budu předstírat. A to bylo jak vysoko, to bylo v druhém patře, že? No, jo. To ještě jde, jako. No a teď jsem tam stoupla na ten parapet a teďka najednou jsem na to koukala a úplně jsem si říkala, no já jsem se snad zbláznila a nechci skočit tady dolů na chodník, to je nízko hrozně, já se zabiju a tady... Takže ty jsi to váhání nepředstírala, to byla pravda v podstatě. No, já jsem tam přešlapovala na tom parapetu, teď mi to klouzalo, protože to velké skopce, bylo vlhko, měla jsem na sobě takový nějaký střevíčky, no a ano, já jsem úplně se bála, já jsem se strašně bála a pak Kachyňa zařval akce a já, tyjo, tak jo, no, tak jsem se tam nějak vrhla a pak mě všichni strašně zatleskali a Kachyňa přišel a šel za tom se a říkal, no hele, ty bezvadně to zahrála, je bezvadná, strašně krásně a neuspěchala to a úplně všichni tam blahořečili a přitom já jsem úplně se strašně bála a byla úplně vyklepaná, no. A tom se za mnou přišel a říkal, hele, Haně, dobrý, pojď, choď mezi nás a budeš chodit na tréninky mezi kaskadéry a my s tebou uděláme kaskadérku. No a tak jsem, a já bych ani nechodila, protože jsem neměla čas, to jsem byla v prváku na vejšce a dělala jsem právě to skákání, ale protože úplně shodou náhod to bylo, já jsem jedla v Holešovicích v Jankovcové ulici a ta tělocvična byla v přístavní a to bylo za rohem prostě. Tak já jsem říkala, no tak v přístavně, že to mám minutu zbytu, no tak já budu chodit každý úterý, budu chodit teda na tréninky. No a začala jsem chodit mezi ty kluky na ty tréninky a najednou se to rozjelo. No a najednou jsem prostě začala s nima trénovat a ten Srstka tam nás prostě trénoval a furt jsme se prali a furt jsme tam někde skákali a to nebyly žádný, jsme skákali, tam byl jenom kuchyňský stůl a přes kuchyňský stůl furt jsme skákali kotouly plavmo a furt nás tam házel někdo a tak
jsem se tam otrkávala, no a pak přišel další film, ale do revoluce moc těch filmů nebylo. To bylo pár filmů a hlavně ne pro holky, to se netočilo nic akčního a nic, to byly prostě samý nějaký politický filmy. No, jasně, no, takže takové ty zlaté žině přišly až po revoluci. No, k tomu se potom samozřejmě dostaneme. Já se tě jenom zeptám, nebo takhle, teď vyjmenuju několik kaskadérských kousků a ty nám řekneš, co z toho umíš. Ne, ne. Pád osob z velké výšky, skoky do vody z velké výšky, živý oheň na lidském těle, pády z koní nebo s koňmi, automobilové honičky, letecké a parašutistické výkony. Co z toho ty umíš, včetně toho posledního asi? No tak umíš, tak dělala jsem všechno, já nevím, jestli to umím, ale tak jsem se nezabila, tak to asi umím. Akorát do té vody, já nevím, co to je z velkých výšek do vody, no z žádných klifů, já nejsem žádný skokan do vody, že jo, tak já skočím prostě, já nevím, z 10 metrů skočím samozřejmě, ale asi už jenom po nohách a můžu se tam nějak otočit, ale asi ne krásnou šíbru po hlavě, protože já nejsem skokan a to bych zase musela to trénovat, že jo, ale všechny tyhle, ty, kdyby mi řekli, skoč z 10 metrů někde jako utíkej a spadneš, tak jo, tak to samozřejmě to skáčel můj syn, když mu bylo 5 let, skákal z 10 metrů, no 7 mu bylo, tak do filmu za dítě skákal asi z 12 metrů v Říměždících. No ale, no a koně taky, na koni neumím jezdit, protože nejsem koňák, to zase se tomu člověk musí strašně trénovat, teda věnovat a musí s tím koněm být ve stáji, že jo, hřebelcovat, dostarat se o toho koně a pak se z něj stane koňák. To dělají koňařky, ale z koní jsem několikrát padala do filmu, takže že prostě na něj nějak vylezu a pak ten kuň se rozjede a jako mě se střelí šíp třeba v nějaký indiance nebo a, tak z toho koně musím spadnout, že jo, tak samozřejmě to spadnu z koně, no, i když to je teda taky na prd spadnout z koně, protože... K tomu se potom ještě dostaneme, ale jak to probíhá v rámci toho celého týmu, když máš třeba hořet, dostaneme se k tomu hoření, tak co se děje, jak se to odehrává, když máš třeba hořet, asi na tebe navléknou nějaký protihořlavý oblek, jak jsme se bavili, ale třeba jak si chráníš obličej, no tak je to, že teďka už se to dělá, dřív to bylo bez ochrany obličeje, dřív a zase tomu bylo přizpůsobený, že to hoření nebylo tak velký. Teďka mám na sobě takové jako možná azbestové, nebo jak nosej tyhle piloti do formulí, mají takový bílej. Jo, taky ten bílej. Aha. No. Tak to my máme taky a to není můj, to si půjčujem, protože já za stolikrát nehořím, že jo. No takže si na sebe vemu ten azbestový oblek nějaký, teď si vemu ten kostým prostě, který je potřeba prostě zapálit nebo v čem se hoří. No a pak jsou ty gely a to je strašná pohoda, protože to je prostě gel, který si namažu na obličej a je to průsvitný, je to jako když se namažu krémem, ale musím si to narvat jako do nosu úplně co nejdál, do uší, že jo, všechny záhyby, prostě úplně všude, kde můžu, tak si to takhle namažu, úplně se promažu, ruce, co mi koukají, všechno, co kouká, nos, všechno musím prostě namazat, i vlasy takhle ke kořínkům si dám ten gel prostě, tenhle ten, no a pak mě zapálej na zá, a pak se normálně poleje benzínem nebo něčím a zapálej mě, no jenomže tam se musí ještě zase, že jo, počítat s větrem, jak fouká vítr, protože musím běžet s tím zapáleným proti větru. Jasně, aby to nešlo na obličej, tam nebo přes obličej, že to by mohlo fakt jako hodně, ono ten gel, my jsme si nikdy v obličeji nepálili, já si myslím, že kdyby tam byl velký oheň, úplně velký, tak to ten obličej může popálit, taky, že to popálilo, samozřejmě kluky hodně, kolikrát, ale... A když na tom obličeji máš gel, tak jak tě to může na tom obličeji popálit? No, prostě, když ten oheň je veliký, tak... Jo, ten intenzivní žár, to prostě není nadimenzovaný nějakým způsobem. Prostě to by musel mít strašný vrstvy a třeba, když se dají velký vrstvy úplně, tak to asi nepopálí, ale někdy je potřeba do toho obličeje vidět, aby ten člověk vypadal normálně a ne, aby byl prostě úplně jako nějaká medúza, že jo, takže když to má i normálně a zrovna se to nepovede, to se jednomu klukovi stalo, se fakt jako hodně popálilo, ale je to tak, že prostě hořím a když už mě to pálí hodně, protože ten kostým prohoří a ten oblek pod náma asi neprohoří, ale hrozně to pálí, že jo, to prostě pálí, tak a jenom tím žárem se jako člověk popálí, tak prostě sebou prásknu na zem a musím, prostě já se tam nějak zmítám, někde tam běžím, něco tam to a co nejdýl, protože aby ten kameraman a pak ty střihači, aby z toho vystřihali co nejvíc a nejlepší, aby to bylo, ale pak sebou prásknu na zem a nebo když
se plazím po zemi, tak musím se ho prásknout a zaťukat jako třeba ty zápasníci a oni to sledují, kluci, a mají úplně nejlepší je, mají necky, prostě, protože to se odehrává na malém prostoru a mají normální káč s vodou, když je to někde v přírodě, tak se tam musí donést dvě vaničky, klidně dětský, v tom jsou prostě, v tom je voda, v tom jsou normální hadry, jako na vytírání podlahy a jakmile se oplásnu, tak jsou tam čtyři kluci a hodí na mě ty mokrý hadry rychle a samozřejmě tam je ještě kluk s hasičákem, třeba dva kluci s hasičákem, aby to fakt bylo safety, tak to prostě není to o tom, že hořím a prostě vyhořím, že? Je tam kolem mě minimálně čtyři lidi, kteří tam mě pořád sledujou, pořád a jakmile vidějí náznak, že jako je špatně nebo že už nechci, tak prostě jdou do toho a celou mě uhasí. A já musím věřit, že jo, není to jako hele kluci, prosím vás, kdyby něco, tak mě uhaste a oni pak tam koukají a to pálí. Ne, tam musí být dokonalá souhra, musí jako musíme si věřit, že to klapne, že když fakt v momentě jdu do maxima, pak že to skončí, no. Takže v rámci toho hoření to nejde v podstatě nic nacvičit, že to se musí dělat na první dobrou, takže se třeba hromadně nezapálíte při tréninku v tělocvičně, navzájem se nepoleváte třeba benzínem, že jo, to asi ne. A to je na první dobrou, ale ty kluci, co mě připravují, protože já samozřejmě nevidím, já to sama, já jsem tam vlastně takový obětní beránek, oni to na mě dávají ty gely, třeba vlasy mi sepnou, nebo když mám paruku, prostě chodí kolem mě a prostě mě zkontrolujou, aby to vypadalo jako do filmu dobře, ale aby to bylo i bezpečný. No zase musím věřit těm kolegům, no to je jasný. My tam nemůžeme mít chlapy mezi sebou nějaký problémy, třeba kvůli ženským, aby si tam nebyli. Jasně, jasně, aby to vylejelo a potom ten... No tam si no, musíme tam... fakt... Na nikom jiném. Jako, a musí být, jako kámoši tam ani nemůžou být na sebe ty lidi nějak naštvaný nebo tak, protože to samozřejmě pak to naštvání by člověku mohlo udělat nějakého ďábla. Prostě jako... Ano, ano, tam jde opravdu o život a těm mladým lidem třeba nebo těm mladým klukům, kterým se stalo, že je třeba uhořel, nebo respektive ne uhořel, že byl zapálen, podpálen a že utrpěl nějaká zranění, tak tady vidíme, že žhavé mládí se opravdu dovede pro věc pořádně zapálit. Ale jak dlouho vás nutí hořet? Minutu nebo víc? No, tak co je tak maximum, co dokážete? Podle toho, já jsem nikdy, ona zase ta holka, nikdy moc v žádném filmu nehořela, jo. Já jsem vždycky hořela, jako mě třeba v nějakým legračním filmu hořela paruka, teďka hořím, teď tam někde lítám, no jak dlouho, 30 vteřin třeba, nebo záda mi hořely, nebo ruka, nebo teďka v tom jednom, teďka co bude z války, tak jsem tam hořela, ale já jsem nikdy nebyla v těch velkých plamenech, jo. To už, to prostě dělají kluci, já jsem vždycky jenom tak jako hořela. Takže mě, já jsem spíš jako trapnej hořák. Jasně. Ono se dřív, jak jsi mluvila o těch tricích, které se teď provádějí a před 30 lety nebyly tak rozsáhlé, tak dnes se už třeba umí i potom kamerami přidat oheň do obličeje, prostě dá se dělat už o dost víc, než třeba před těmi 30 lety, je to tak asi, že? Jasně, no, jasně, ale to je v těch akčních filmech, jo, to se takhle dělá. Ale když ten film je opravdu takový pěkný, jako výpravný nějaký z nějakého románu a někdo tam fakt třeba, já nevím, šlápne do ohně a hoří a aby to nevypadalo přehnaně, tak to ty kluci musí dělat. Teďka zase se dělal třeba Palach, to už se dělá asi třetí verze a my tam máme kluka, který hraje furt jenom Palacha ve filmech. On mu je podobnej a prostě hoří. A každý kam... To je trošku nějaký pyroman, ne? Hrač, hraje jenom Palacha, teda rád hoří. Ale on je mu podobnej, tomu Palachovi, takový útlej černovlasej kluk a prostě jednou si ho dali na Palacha, ho vybrali a on tam hořel a teď už se ho furt berou na Palacha. Kdekoliv dělají Palacha, protože to už je asi čtvrtá verze, no tak hoří a to bylo jako fakt hodně, že jo, Palach, no, ale nedělají tam triky u toho, to je jako opravdu tak, jak to bylo, no, takže to je, aby se člověk na to koukal a fakt jako si neřekl, aby ho to vzalo u srdce, aby viděl, že to je fakt hrůza, že to není nějaká blbost, kde prostě je to přehnaný trikama, překreslený, takže zrovna tenhle ten musel hodně hořet a byl ale hodně zabezpečený a nestalo se mu nic při tom. Ano, v rámci těch triků, které se provádějí dnes a které potom divák může eventuálně nějakým způsobem rozpoznat, tak třeba mě napadá film z Hobity, kde je útes, je tam 6 hobitů a ta skála se s nima utrhne a jak potom rozpoznat, kdy jde o počítačovou animaci a kdy ještě o kaskadérský výkon. Dokážu si představit, že v ateliéru je nějaká skála, dekorace, dejme tomu 80 metrů, ti lidé spadnou potom dolů do krabic
No. Kamera to natočí na modrém pozadí, dejme tomu, a potom si to převezme počítač, který už ten pád prodlouží třeba 100 metrů do propasti. A ten přechod mezi reálným pádem a následnou projekcí je tak nerozpoznatelný, takže ta technika jde dneska asi fantasticky kupředu asi, no, že? No, strašně jde kupředu, jako to je právě, jako třeba my, když jsme točili tu trojskou válku na Maltě, tak tam bylo hodně kaskadérů a vlastně celá Malta byly kompárs tam, že to mělo ruce nohy. Tak oni si, ti Malťané jsou na to asi zvyklí, tam že? Tam se točí hodně filmy. Tam se točí hodně filmy a vlastně ty Malťani vlastně jsou to všechno komparzisti a kdo není komparz, tak dělá v hotelích a zase pro ty herce tam prostě dělají v hoteli nebo jsou tam taxikáři zase pro herce. Tam se furt točí filmy na té Maltě a celá Malta vlastně je prostě využitá na natáčení, takže tam je hrozně komparzu. No a my jsme tam byli jako kaskadéři a pak tam byli ty normální Malťani, tam dělali komparz ty bojovníky, protože my jsme byli v těch prvních řadách, my jsme dobývali tu Troju, pak jsme tam běhali s těma štítama, pak to tam hořelo všechno a ty za náma. A pak, ale v tom filmu je prostě ještě daleko a daleko víc prostě těch Řeků a to je naklonovaný, to zase oni nějak vezmou, já to fakt nevím, jo, jak se to dělá, to prostě vezmou pár, nebo takhle tu ten snímek, nebo co, a pak to nějak rozmnožuje a najednou je ze 100 lidí 1000 lidí. No. Ono se teda takhle manipulovat v podstatě i v rámci televizí, když je nějaká akce, kde je jenom pár lidí a oni potřebují udělat, že tam opravdu byla naštívená masově, tak no, právě to může udělat taky, jo, to se potom dá manipulovat jako politicky. Já právě nevím, jak se to dělá, ale říká se tomu, že to naklonujou a vypadá to docela, ale samozřejmě já, když se takhle dívám na ty filmy, tak já to vidím, že už jenom, že to jsou kulisy, to je jasný, že to třeba není v reálu, že nejsou nikde v horách, že jsou v tom a že to je všechno naklonovaný vzadu a já to vidím, jo, ale prostě normální divák to nevidí a je to dělají docela dobře a dokonce my kaskadeři jsme se jako báli, že vlastně to naše řemeslo, mě už to může být jedno, ale ty mladý, že to naše řemeslo už jako vymizí, že se dá všechno. No, teď jsem se chtěl právě to, jestli se nebojíte, že vás jednou technika připraví o profesi, o práci. No, ono je to tak, že bych řekla, že spíš jako nevím, že já nejsem dětševěd, ale je to spíš tak, že spíš ne, bych řekla, protože jednak ten reál, ty lidi furt vypadají opravdu víc, než když je to nakreslený, i když ta technika je strašně vysoká, dá se. Ale nám za tu akci, já přijdu na plac, oni řeknou, spadneš z okna na zem. Tak já spadnu z okna na zem, je to natočený a dej mi za to nějaký peníze, jo. A teďka, když se to musí udělat na tom počítači, tak to na to není, já jsem jeden člověk nebo s koordinátorem a něco nám zaplatí a není to zas takový množství peněz, ale na té animaci prej musí být třeba 10 lidí, protože jeden je, já nevím, to kreslí, jeden s tím hejbe, jeden, já nevím, rozumí tomuhle, jeden tam tomu. Musí zaplatit 10 lidí a trvá to daleko díl, než když my to uděláme jako na ostro, než když my to prostě to tam rupneme a je to. Celá tato věc, tato jedna scéna trvá prej hrozně dlouho, ono se to nezdá, ale a musí zaplatit víc lidí a je to prostě, takže pořád je to výhodnější s těma lidskýma živýma bytostma, než s těma figurkama nakreslýma, protože prej fakt je to náročná práce, aby to vypadalo dobře, no, takže všechny tyhle ty scény, které dělají lidi, jim furt vyjdou levněji, furt je to jako stravitelnější pro diváka, že to vypadá dobře a je to... Samozřejmě záleží, ty animační programy, potom samozřejmě bude ta kvalita zrůstat, cenová dostupnost a tak dále, to znamená, no, že se bude minimalizovat ty náklady, budou mít speciální třeba úpravy, jo, ty animační programy za 5-10 let, uvidíme, jak se to třeba bude vyvíjet, ale jsou dnes stále větší požadavky na akčnost ve filmech na úkor těch samotných příběhů, filmy jsou, řekněme, spíš povrchnější, plitčejší než třeba dříve, ale hlavně, že je tam hromada bouraček, honíček, potoky krve, pádů z výšek a to je prostě to ono, na to se dneska hraje, spíš než na ten příběh. Úplný blbosti, já to vůbec nemůžu, já právě už na ty filmy, já už asi 10 let nechodím, protože, ale třeba moje děti, jo, ty říkají, jo, to je dobře vymyšlené, to je dobře natočené, a hrozně to žerou, jako. Tak oni to mají z těch efektů, ty efekty a ne ten příběh toho filmu, ne? Oni právě ty efekty, no, že to je dobrý, tady Van Helsing jsme točili úplná blbost a jim se to strašně líbilo, že to ty efekty a mě to prostě nebaví. Já prostě jsem zvyklá na nemocnici na kraji města. Jasně, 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 ano, ano. A to prostě tyhle ty blbosti, mě to všechno připadá taková blbost, úplná blbost, že prostě mě to nebaví, ale já to neberu z toho, třeba syn to bere z toho technického pojetí, že jo, a prostě, že to je super udělaný a že to je super udělaný, no, a já protože jsem technicky nezdatná a prostě mi to připadá blbost, no, takže teď už je to, teď už jako těm dřív, já jsem těm filmům věřila a ronila
měla jsem u toho slzy a fandila Záporňákovi nebo Klaďasovi, prostě někomu, a teďka prostě na to koukám, opět mě z toho bolí hlava, bolí uši a ta hudba, no, ale někdo si v tom rochní, ale takže jo, to je prostě, to je jiná doba, to my jsme byli jiná generace, teď už je to úplně v něčem jiným a já už tomu fakt jako nerozumím, no, to je... Samozřejmě, samozřejmě. Já bych se ještě vrátil k těm autům. Každého asi napadne Cobra 11, kde se ta auta po dálnici řídí opravdu šílenou rychlostí, kde se to všechno ničí a všechno hoří, nebo kultovní seriál třeba Knight Rider, mluvící auto Kid. Já jsem na tom vyrůstal, jo, ta auto skáče přes různé překážky, jsou tam různé demoliční derby, kde se auta šrotují nejlépe na jednu hromadu, ale Knight Rider je vždycky ten vítěz a do jednoho všechny porazí. Měla jsem možnost třeba někdy nakouknout do toho samotného natáčení, protože tam se musí udělat hrozně asi škody, ne, na těch autech. No strašný, já to právě tomu, já to prostě nechápu, já to fakt nechápu. Tam přijede krásně naleštěný auto, to auto ještě tam přijedou k tomu tři lidi, kteří to napulírujou nějakým pulírovacím čističem, úplně se to leskne krásný auto a za minutu to auto prostě neexistuje a to je opravdu, dřív ty filmy se točily, já nevím, za 1 milion, pak za 1 miliardu, teď za několik desítek miliard, prostě asi jsou na to prachy. Oni říkají, že když teď třeba ten Spider-Man tam taky, tam to jsme dělali v Liberci, tam prostě všechny auta zničený, kolotoče, já bych to ani neměla tohle říkat, ale to, co tam bude, ale tak to si dovedou představit, co tam bude, prostě jakýhle nějaký scény, prostě to nesmí říkat na veřejnost, aby se něco neprofláklo. Jo takhle, jasně, tak jenom tak nekukneme, dobrý. Ale je tam jako opravdu hodně těch škod se natropí, no škody, mě to je mě to je líto, jaký škody se nadějí, ale ono se říká, že ten film, když je dobrý, tak já nevím, kolik stojí miliard, ale za den se to vrátí, prostě když se to pustí první den na celém světě, tak na těch stupenkách se ty peníze zase vrátí tomu filmu, no, prostě Rozumím. No právě tak to mě přivádí k otázce, kde na to ty štáby filmové produkce berou. Teď mě napadá, jsou třeba společnosti, které, když bude jejich značka automobilu v titulcích, tak prostě rádi obětují a poskytnou třeba několik aut ke zničení k demolice. No tak určitě to, určitě jo, ale taky se třeba stalo, že jsme jezdili, zase byla nějaká demolice, zase někde auta do sebe narážely a jezdili, tam byl herec, kaskadér americký a jezdil Hummerem, to je takový to čtvercatý, velký, obrovský, takový jako terénní auto, Hummer, ne, se to jmenuje, nebo myslím, no. Takový velký auto. A on jel po takových schodech tady a měl tam zase nabourat do jiného auta, to je jedno. A on jel po schodech a prostě on měl nabourat a zabrzdit, nebo to je jedno, a on prostě naboural, nezabrzdil, jel dál a naboural ještě do autobusu a prostě hrůza, udělal tam hroznou škodu. A pak řekl, protože ten herec, ten kaskadér byl trouba podle nás, ale on řekl, že selhaly brzdy prostě, jo, u toho Hummeru. To prostě řekl do televize, a protože z toho byla velká škoda, byli tam i zraněný, protože tam byly nějaký v autech tam projížděli, který neměli být nabouraný, který byli normální jako řidiči, a on to tam pral. No. A on řekl, že to není jeho chyba, že tam u toho Hummeru jako brzdy selhaly. Ale no, a šli tam nějaký ty lidi a brzdy normálně brzdily, a on řekl, selhaly brzdy. No, ale byla to spíš asi jeho, já nevím, jako takhle, jo, ale byla to asi jeho blbost. Ale Hummer se strašně proti tomu ohradil, že prostě jak si to může dovolit tenhle herec říct, že Hummeru selhaly brzdy, když Hummer je auto takový a makový a ta z produkce a vůbec tenhle film platil hrozný jako odškodný za to, že tenhle ten kaskadér americký tohle to pronesl. Že myslím, jasně, on nejenom teda, že udělal v podstatě tu rotiku, zničil to auto a ten autobus, ale ještě to dovršil tím, že řekl to, co řekl. A neuvědomil si, že vlastně Hummer jim tam půjčil auto a je to na reklamu a on to takhle řekl blbě, ale byla to, všichni říkají, že to byla jako jeho vina, že prostě zmačknul, já nevím, co tam udělal, ale protože to zmotal celý. Jasně, jasně. Co když se ta scéna třeba nepovede, auto se zničí, ale scéna je nepoužitelná, dá se jenom tak na odpis jedno auto za pár set tisíc, sorry, jako nepodařilo se, jedeme ještě jednou, stalo se to něco takového? Stává, no, to se stává. Většinou je to na první dobrou věc, když do sebe ty auta napálej, tak se to dá nějak použít, jo. Někdy, když to auto, třeba mi se stalo, že jsme točili, a už fakt nevím, jak se to jmenovalo, a tady nahoře, na
No, to jedno u Pražského hradu a tam prostě jela tramvaj a to auto mělo projet mezi tramvají a zítkou takovou na knop a prostě a jet dál nějaká honička. A to auto mělo hrát dál a to auto to prostě nechalo tu tramvaj dojet až do nějakého nejužšího místa a neuvědomil si to ten řidič, zase Američan, a napral to mezi tu tramvaj a tu zítku a prostě tam uvíznul a prostě auto zničil, auto bylo nepojízdný a nejelo dál, on to mělo vypadat jako akčně a on to prostě zkazil. A teď to bylo takový, to auto bylo takový oranž tenkrát. A to byla akce, protože oni museli, to auto bylo zničený a oni to potřebovali dotočit nějak rychle. Tak celá ta produkce začala telefonovat, já nevím, Bavorákům, nebo to bylo takový zvláštní auto, jestli nemají to náhradní, rychle náhradní auto, to samý, prostě jakýkoliv náhradní auto. A vím, že tenkrát oni zjistili, že to prodali nějakýmu, že nějaký člověk od nich tohleto auto má. Oni hned volali tomu člověkovi, nějak se zjistili, všechno se dá zjistit. A teďka mu nabídli prostě dvakrát takovou cenu za to auto, jen když ho prostě poskytne té produkci, aby se tak aby to točit. Je obchod snů tedy. No. A úplně nějaký cizej pán, fakt se to stalo. Prostě nějaký byl oslovený, vůbec toho nějak nemohli, pak tam s tím autem přijel ještě tu noc, to bylo prostě strašná akce. A prostě tam to auto přivez, vzal si z toho klobouk a polobotky normálně a oni mu dali, já nevím, dvakrát tolik opravdu, nějak to bylo takhle, já to zlehčuju, ale jako to jak bylo, auto tam nechal a šel domů. No. Jasně, ještě možná autorádio bych si z toho vzal, ale sorry. Prostě takhle to bylo fakt, takovýhle věci se tam dějou, no, taková legrace. No, všechno je možný, ta produkce je strašně jako schopná, tam to, oni, když jsou peníze, tak se dá prostě všechno. Takže najet na tu rampu, potom vyskočit a třeba osmkrát to opakovat, reagovat na vteřinu, přesně, to je jedna věc, ale ty umíš padat z jedoucího auta třeba? No, počkej, jak to bylo, já jsem byla jednou, jako padat z jedoucího auta jsem nedostala tu roli, takže to jsem nedělala, ale byla jsem u autorodea chvíli, jako jsem, já jsem s nima měla jít do Číny dělat nějakou show, ale nakonec jsem prostě nejela, jako z rodinných důvodů, ale dělala jsem, no, takže já na to auto, když to auto jako se postaví takhle na dvě kola, musí se nést na lampu, postaví se na dvě kola, tak pak jsem schopna z toho auta vylézt walkinkem a stoupnout si na to auto, který jede jenom na dvou kolech a prostě na něm stát třeba. Tak to, Musíš držet ale hodně balans, stabilitu, že asi. Musím držet hrozně balans a musím věřit tomu řidiči, že to nespadne na čtyři kola, protože to bych se zase zabila. Nebo jsem schopna, když auto jede kolem mě na dvou kolech, tak to jsou auta na autorodeo, tak ze spoda mezi kolama má takové jako držák, takový háky, tak zase naskočit na to auto ze spoda, ale musím jako kočička úplně, abych to nezbortila, a jet na tom spodku takhle a vést se na tom autě ze spoda, tak to tak umím, nebo... No a to nesmí právě spadnout na ty čtyři kola, no, protože by tě zamáčk v podstatě, že? To se právě nesmíš bát, no. To by právě každá ženská do toho nešla, tak já se říkala, to já mu věřím a nebojím se. No nebo zase, když jede jako to auto po dvou kolech normálně, tak zase vylézt z okýnka a my jsme měli na hlavě jako po zádech, nohy mám zaháknutý na sedačce za pás takovej a po zádech jako mám záda k dveřím a na hlavě mám přilbu a na té přilbě jsem měla nějaký šmirgl papír nebo co a hlavou jsem brousila vozem a ono to dělalo ty takový, ty, jak se řekne, bohýnky, jak se to bude, jiskřičky, jasně. No, tak takovýhle blbosti třeba jsme dělali, no, jako, ale to bylo spíš jako show, že jsem jezdila s těma klukama takhle a jiskřičky mi šly od hlavy, nebo jsem byla mezi těma kolama, nebo tak, no. Ty scény se totiž točí buď kameru zevnitř, jakoby tak, očima řidiče, no. Čili není vidět poničení toho auta, takže ty v podstatě můžeš stát, vypadnout z toho auta a probíhající krajina nalevo, napravo se tam jakoby dostříhá. Dělá se to taky takto, že v podstatě to auto stojí a ta krajina probíhající se tam potom dostříhá, jde to udělat? Asi jo, jasně, všechno jde. Já myslím, že jo, je to tak, že když třeba, teď nevím, Odpadlík, nebo to byl nějaký seriál a tam jezdil Lorenzo Lamas a on tam jezdil na motorce a všichni ho žrali, všechny holky, jak umí hezky jezdit na motorce a má dlouhý vlající vlasy a dlouhý kožený plášť, jede na motorce a všichni prostě z něj byli. No, tak to bylo tak, to se pak se taky tady točilo, tak on má, jednak má dubla, když opravdu má být
záběr na tu motorku, jak jede Lorenzo Lamas na motorce, a tak to jede dubl, jo. A jinak, když je záběr, jak jede Lorenzo Lamas, tak je nějaký traktor, ne, nějaký sportovní auto, má balník, na tom balníku je motorka přivázaná řetězama, na tom sedí Lorenzo Lamas a jede přivázaný na té motorce, která je přivázaná jako řetězama, a jede rychle, za ním ubíhá krajina, ale on jenom na ní sedí, vlasy vlajou, a motorka nejede, protože jede na tom balníku, abyste věděli. Jo, rozumím. Hanka Dvorská, kaskadérka, je naším dnešním hostem na Svobodném vysílači, posloucháte stále Hovory u Klábosnice, zdraví vás Vítek a po písničce vstoupíme do poslední části našeho pořadu. Hezký večer. Dnešní vysílání nás provází stále Hanka Dvorská, kaskadérka, která je naším dnešním hostem. Posloucháte stále Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek a pokračujeme dále. Co třeba různé rvačky, jak se porvat ve filmu, tak aby to vypadalo hodně krvavě, hodně dramaticky, ale oba si neublížili. Tam se ty údery jenom předstírají v podstatě. No, tak jako předstírají, ale musí to být hrozně natěcno, že jo? Tyhle rvačky se zrovna hodně, tak jako choreografie těch rvaček se hodně trénuje. To není rvačka, že by jsme tam přišli před kamerou a rvali se, ale to je třeba fakt týden, jsou, když je nějaká velká rvačka nebo nějaká bitva, že jo, se šavlem a s mečem, a prostě když tam do sebe pícháme, tak to jsme týden v tělocvičně a máme prostě ve trojkách nebo ve čtyřkách, prostě jak je to vymyšlený, to zase dělá koordinátor, tak to musíme hodně moc natrénovat a každý pohyb je jako když je tanec, fakt, jako to je všechno, aby... Takže choreografie v podstatě velmi. Aby to dobře vypadalo, protože někdy to prostě pak se tam zasekne, takže to musí být úplně přesný, a pak samozřejmě, když už to umím, tak ty rány a různě věci se tam prostě už dají dělat natěsno, protože vím, kam to přijde a jsem na to připravená, no, takže to je všechno přesně natrénovaný, pak když třeba děláme s mečema a zapícháváme se tam, tak to jsou, buď to musí... A to jsou opravdické meče, nebo to jsou repliky? Někdy jsou gumový, ty meče. Když to dělají šermíři, tu rvačku, tak ty to umějí a ty prostě do sebe, ty to mají už jenom z těch show, jejich vystoupení to umějí, a když je ta kamera dobře postavená, tak oni se nepíchnou do hrudníku, ale narve mu to podpaží, a když je to dobře jako ta kamera, tak to vypadá, že to narval do něj a přitom to zajelo podpaží. A nebo teď jsou takový, teď zrovna jsem, to byl film Británia, mě tam zapichovali jako do hrudě a to byl takový zase meč, že to do mě píchnul a on se zasunul, jako zašoupá. Jo, to jsou triky. Takový zašoupávací byl. No, takže to jsou různý triky, ale já musím jako dělat, jako že trpím a vlastně netrpím, protože jasně, se střihne. To se k tomu domixuje ještě ten zvuk, že v podstatě to taková ta ocel, jak tříská sama. No, tak to se tam pak se i zvuky, ruchy dělají a on to třeba do mě zapíchnou, pak se to střihne, pak vezmou ten malej meč, ten do mě jakoby to zlehčím přilepěj to na mě, že to ze mě trčí, že jo, a ono to přitom ze mě netrčí, každý to vypadá, že mě propichle, a pak tam hraju, jak umírám, a to já zase jsem taková herečka, to mě baví hrát. No a potom, až budeš umírat doopravdy, tak aby to bylo poznat. Ty jsi potom chodila ale samozřejmě i na box nebo na judo, takže ani nic předtírat nemusíš v rámci těch bojů asi, že, když se jedná o nějakou rvačku, ale zase žena se moc nerve asi, že? No právě, pro nás toho moc není, my spíš dostáváme facky od těch chlapů pitomejch. Jasně. Ale moc se nervem, to spíš jako musíme třeba nás tahají za, jako, že jo, třeba fígl, já nevím, někde něco a tahnou nás za vlasy, tak to je tak, že mě tahnou za vlasy, za culík třeba, ale to by mě bolelo, tak já se jako bráním, ale chytnu se ty ruky, co mě drží za ty vlasy, a teď jako s ním jako cloumám, že to ale de facto se držím ty ruky a on mě tahne za tu moji ruku, rozumíte? Jako prostě to je jedno, to jsou takový fígle, že po zádech prostě, když mě má tahnout po zádech, tak vlastně se mu držím ruky a ono to vypadá. Musí to být... Jo, že tahne, ale ty v podstatě jdeš s ním. Jdu s ním, no, nebo prostě musí to ale vypadat, nesmí to být trapný, to zase musí být dobrá kamera, že jo, musí to být všechno dobře nasvícený, musí to prostě všechno dobře vypadat, někdy to fakt vypadá úplně jako drsně a přitom to není drsí, no, nebo když třeba nás věšej, to, takže jo, tak nás prostě pověšej a nevisíme za krk, za to lano, ale za náma ještě mám na sobě nějaký ten harness jako postroj a vysím ještě ze zadu za nějaký lanko podpaží, že jo, ale vypadá to, musím tam hrát, že to ale stalo se nám,
že jeden kluk ho pověsili a to poutko, to lanko za ním udělali krátký nebo dlouhý naopak a on fakt visel. A teďka my tam musíme předstírat jako tu smrt a všichni říkali, ty vole, to je dobrý, ten předstírá dobře a on už pak najednou někdo říkal, ty jo, on se fakt dusí, protože začal červenat nebo modrat nebo co, tak ho odšmykli a měl na mále, no. Jako. No, tak to nepředstíral, no, to je, ale co třeba různé výbuchy ještě mě napadají, kde musíte naběhnout na rampu, nechat se vymrštit, potom dopadnout, tam se používá takzvaná trhačka. Vysvětli nám, co to je, co to znamená. No, tak to je zase trhačka, že jo, tak to je prostě, když jako běžím dopředu a teď to přede mnou vybouchná ta vlna, mě jako naspadne. A to je skutečně tam něco vybuchne, jo, jak nějaký sentex nebo tak. Vybuchne, no, ale ne, to já fakt nevím, to, na to si nevím, něco tam vybuchne, to zase dělají. Nebo jestli to třeba ohňostroj třeba, jo, něco tam prostě vybuchne. Většinou to je vždycky v nějaký jámě, je to v nějakým ocelovým něčem. Je tam na to nasypaný molita, teda ten, taková ta bílá pěna, ale je to udělaný jako, že to je hlína, ale je to taková ta lehká, jak se tomu říká, no to je jedno, taková pěna a polystyren. A to je obarvený třeba na hnědo a vypadá to, že to je hlína, že to vybouchne a přitom tam lítá ten hnědej polystyren. No a, ale mě to má jako srazit dozadu a to je tak, že já běžím a mám na sobě postroj a jsem a běžím s takovým lankem a to lanko ode mě dozadu vede přes nějakou kladku, nějak to vede, nějak se to udělá a když to vybouchne, tak kluci něco zmáčknou a mě to trhne dozadu a většinou tam prostě jsou žíněnky, které v tom filmu buď to se nějak vyretušujou, nebo už tam není vidět to pozadí a prostě to trhne naspátek ve vzduchu, musím sebou škubat, jakože jsem vybouchla a dopadnu na záda na tu žíněnku přes tohleto lanko, jak mě strhne. No jako když jede, když by vás někdo strhl s lankem, ale je to přes takovou kladku, která je někde ve vejšce, aby mě to vytáhlo nahoru a spadla dolů. No, To jsou takzvané e-rampy? Ne, mluví se o e-rampy. To je zase něco jiného. To je, pak ještě máme houpačku, to je normální vysoká konstrukce, jako když mají děti houpačku ve školce takovou, jak se dějí proti sobě, tak my máme jenom taková konstrukce, s to vedou takový, a taková plošina a vlastně jsme na houpačce a jsme za sebou, jako oba dva čelem dopředu a teď se jako houpáme a ten jeden je houpač a když dosáhneme toho mrtvého bodu nahoře, tak řekne hop a já z toho vyskočím a dělám ty salta a dopadnu do krabic a je to jako pak tam dokreslej nějaký ty prskavky, zase výbuch, takže jako padám z té houpačky, jako vyskakuju z té houpačky. To je docela nebezpečný, protože někdy to vymrští ta houpačka hodně a můžu přilítnout ty krabice nebo tak, to je takový, já musím to zase umět, no. A pak je e-rampa a e-rampa je zase taková jako odrazový můstek a ten na to se musí naskočit. Takže něco jako trampolína v podstatě, e-rampa. No, je to tak? Taková jako trampolína, ale je to takový, jako když si představíte, když na něco šlápnete a jako když palicí vám dají prostě ze spoda impuls do chodidla a prostě je to hrozná rána ze spoda, to jako vymrští mě ze spoda. No a to jsem dělala v Turecku zase nějakou kurdskou válku, to bylo hrozný, tam to bylo asi 5 kilometrů opravdu od Iránu, od Iráku, tam úplně doba kamená hrůza a tam jsme točili Kurdů, no a tam jsem dělala tady výbuch na té e-rampě a tam právě se to dělalo několikrát a ten režisér furt chtěl ještě a víc, protože od té e-rampy vedou nějaký hadičky do nějakých lahví a nějak to prostě vymrští, to zase... Jo, se vzduchem, jasně. No, prostě a fakt tohle vůbec neznám. No a prostě já na to šlápnu, ono to mě vypálí, no a já jsem to šla několikrát a už mě bolelo, nebo mě nic nebolelo, ale už jsem byla k tomu taková apatická, protože na to člověk musí být připravený, jako přiběhnout na tu e-rampu, mít úplně se spevnit, napnout tu nohu odrazovou, do který mě to bouchne ze spoda, abych prostě, a já jsem na to přiběhla hala bala, tu nohu jsem nechala pokrčenou, už jen tak úplně, no a ono mi to vrazilo do té nohy a přervalo mi to během jednoho, mi to přervalo přední křížovej, zadní křížovej vás a kašovitě rozbilo menisky, rozdrtilo. Takže jsem z Turecka prostě pěkně jela do Česka a rok jsem tady byla v pracovní neschopnosti. Tedy. Bavíme se tu o různých světových kaskadérech, s čímž se samozřejmě pojí i zahraniční produkce, o kterých jsi se zmínila, že sem začaly po revoluci jezdit. Ty jsi účinkovala v takových filmech, jako je třeba Letopisy Narnie, Troja, Příběh rytíře, Indiana Jones, Titanic, ten jsme tu zmínili, Vojín Ryan, Mumie, Casino Royale, Šanghajští rytíři, já nevím, Blade, Deník Anny Frankové,
Hellboy, Triple X, Avalon, Van Helsing, Bídníci. Jak na to třeba všechno vzpomínáš? Co třeba Troja? Tam po tobě šlapal dokonce Brad Pitt jako Achilles, nebo si dokonce do tebe kopl, samozřejmě omylem, ale jak se ta scéna odehrávala vlastně s tím Brad Pittem? To jsem někde řekla, teď se to se mnou táhne, no nic normálně. Ano, ano, to je pravda. To je v té trojské válce, jsme prostě tohle točili a tam to bylo takový, že tam byly opravdu, tam je takovej záběr, kdy tam napadnou tu Troju, je tam velký masakr, všechno tam hoří a všichni tam běháme a vypustili koně ze stájí a ty koně fakt byly takový šílený, oni jsou teda cvičený, ale jak tam jsou ty vohně všude, tak byly takový, takže tam byl takový hrozný maso. A bylo to tak, že každý, bylo nás tam třeba 20, tam bylo, já nevím, třeba 300 kaskadérů, ještě nějaký komparzy. A teďka nás byli, jsme byli takových pluků rozdělení třeba do 20 a nad náma bděl jeden takový družinář a vždycky, když se to dokončilo, tak nás všechny spočítal, jestli jsme jako všichni, protože vždycky jsme se museli soustředit k němu, jestli jsme to fakt jako přežili všichni. Jako no. A protože fakt to tam bylo nebezpečné, ty koně a ty lidi, a bylo to v noci a museli jsme tam dělat velký, jako on ten režisér chtěl velký chaos, velký ohně, velký zvířata, hrozně jako blázi nezno. Takže to tam takhle padaly tam ty velký sochy, oni teda byly jako takový... No to byl polystyrén asi. No, ale ono, když to spadne ta obrovská prostě socha někoho, tak je to taky rána. No a takže jsme tam takhle, no a zrovna se, a ten Pit tam běhal mezi všema, že jo, no a v jedný té scéně běžel zrovna v tom našem 20členném jako kolektivu a zase to bylo na to je zase, to byla ta scéna, teďka akce a zase bylo, poběžíš ty, zprava přiběhne Brad, tady vyběhne sem, přiběhne mezi těma dleholkama, přeběhne a běží dál a jako ne, to je všechno jako choreografie. No tak jo, tak šup, běželi jsme, běžel, no a tam nebylo vidět, tam byl prach, do toho se tam hází ze zhora prach a dýmy tam jsou a prostě různá. No a já jsem tam jako spadla správně a on mě neviděl a prostě běžel, to jsem jednou řekla jen tak ze srandy, už se to, no a běžel a nějak o mě zakop a kopnul mě prostě do žeber a nic, ale dobrý bylo, že pak jako konec, pak jako jsme se spočítali, že jsme všichni a pak Brad sám říkal, no já vím, že jsem to trošku zkazil, tady někdo ležel, já jsem do někoho kopnul, kdo, a já jsem říkala, no zhruba já, a on jako, že very sorry, jako se omlouval mě, no tak takhle já mám zážitek s Pittem, jako že jako slušňák, je to dobrý herec, je to dobrý člověk, fakt jako, někdo prostě menší herci jsou taky nafrněný a on už nemá jako na co, že jo, on už dosáhnul maxima, takže on je pokornej a velice jako pracovitej a mně se líbilo, že když tam byl a hrál toho Achilla, tak fakt na sobě denně makal, strašně jako trénoval, aby měl ty svaly, aby to... No to vy jste s ním vlastně chodili do posilovny, že jo, s Bradem Pittem, před tím natáčením. No, on tam strašně makal, strašně jako chtěl vypadat dobře, protože to bylo o něm a chtěl se prodat, takže tam vypadal asi nejlíp ve svém životě. A to se dá dohnat, nebudu makat nějakých 14 dnů před tím natáčením, to přece no, docela to, málo, ne? To se ví, že bude hrát Achille a bude furt v nějaký krátký sukince tam, že a bude celý nahej, tak to on si dal asi rok předtím už záležet, ale musel to tam jako doťukávat, aby pořád byl jako pořádně jako vyšvihaný a pak ještě je tam zase samozřejmě takový podfuk, že přijde na plac a vypadal dobře, ale pak ho celýho natřou nějaký hnědejma barvičkama a pak ještě vezmou palety, ještě mu ty svaly jakoby lehce dokreslej, aby to úplně vypadalo, ale musí to tam být, nemůžou to udělat na nějakým tlustoprdovi, že jo? No jasně, nějaký základ, přesně tak. Ta Troje je zajímavá tím, že vlastně v té Troje asi 8 kaskadérek si zahrálo 100 žen. No, ty jsi byla tedy jednou z těch 8 žen. Co všechno jsi si tam za ty ženy musela odtrpět? No jo, tak jako jo, tak ta Troja to byly normální ženy tam, že jo, ženy, které tam jako dřív žily jako tady v nějaký vesnici. No a samozřejmě, když tam ty Řekové udělali ten nájezd, tak to tam mastili, kosili, hlava nehla, tak tam všechno jako, tak my jsme byli ty ženy v těch barácích, jako v těch nějakých chyších a teď to tam hořelo, tak my jsme tam museli jako vybíhat z těch hořících, pak jsme tam hodněkrát byli, pořád nás tam nějakýma lukama, těma dle šípama, tak jsme furt museli jako
umírat, padat na těch schodech, zase pořád schody, tam byly všude samý schody, tak jsme furt padali, aby to vypadalo ze schodů, že jo, pak jsme tam, no a pak tam byly takový scény, že to pak vystřihli nakonec, že samozřejmě přijeli do té Troji chlapy, no tak tam bylo pár jako ženských, tak napřed je znásilnili a pak je zabili, takže vždycky nás vytáhli z těch baráků a třeba 4 chlapy nás tam tahli brutálně, pak nás tam přišpendlili na zeď a jeden tam nás jako znásilňoval, to tam všechno bylo, jo, to se všechno natočilo. Ale pak ty Američani to nějak nepustili, jako znásilňovali, že jo, ale bylo to takový hrozný, jak ty chlapy byly jaký hnusný a teď na nás řvali a teď tam prostě tam po nás to, no, ale to bylo všechno lepší počestnosti, ale vypadalo to drsně, ale pak to v tom filmu nebylo, protože to asi bylo moc drsný a zbytečný, no. Tak, pobírní Američané by to asi neskousli. No, ale tak to bylo, by to bylo jinak, že jo, proč by tam ty chlapy ženský nechali, když 2 roky byli někde. No, no, jasně, kde plouští, přesně tak. Ale to muselo být asi zatraceně tady náročně, jak si tady povídáme, protože celá ta Troja hořela, všechno se tam portilo, hořelo, ten prach, mezi tím zvýběhali koně. Jak začne vlastně taková scéna? To je skutečně tak, že někdo prostě mávne a začne celá ta válka, protože tam je hodně komparzu asi. No, no tak je to, tak třeba jednak tam se třeba točil, ono to trvá hrozně dlouho, třeba jenom týden se točil běžící ty Řekové, to jsme tam hráli, já jsem tam hrála ženu, ale hrála jsem tam i Řeky, protože dali nám brnění, to nejsme vidět, a oni potřebovali hodně lidí, kteří vydrží s těma štítama před sebou a nad sebou běžet k té bráně té Troji. A to bylo hrozně lidí, prostě muselo běžet, že jo. A to tam je hrozná i vedro na té Maltě. A teďka ty lidi prostě nechtěli běhat, komparz nechce, neumí, prostě je to náročný. Takže nám dali holkám, co jsme trénovaný, my, co jsme tam byli, plus ty kaskadéři, plus nějaký sportovci tam byli, tak nám dali ty brnění a všechny tyhle ty blbosti na sebe a běhali se, a to bylo, a to jsme tam se řadili, tohle, to všechno. No, teďka si představíš, že se musí ještě odskočit, třeba, no, když máš to brnění. Hrozný, ono to jako, dostaneme za to nějaký peníze, ale já si myslím, že by to někdo ani za ty prachy dělat nechtěl, protože je to fakt dřina, jako dřina. No, zrovna u těch, já nechci ponižovat herce, a ty zase mají talent, tak zase někdo jiný by to nezahrál, že jo, tak dostávají prachy za to, ale my tam fakt jako dřem, no. Takže jsme tam... No a v rámci té dřiny, to jsem to chtěl zpět, v rámci té dřiny, školí vás třeba nějaký specialisté v tom, jak se nosí štíty, jak zacházet s kopím, meče, kordy, bodáky, to teď ještě máte ty helmy různé, takové ty detaily, aby to opravdu vypadalo věrohodně, no, ve finále v tom filmu. No, my se toho naučíme spoustu, to tam byli zbrojíři a tam se chodilo v takzvaných želvách na ty v té době, a to byly takový pluky, že měli jeden štít nad sebou a jeden před sebou a takhle se to jako vázalo do sebe a byl to takovej obdélník neprůstřelnej a v tom obdélníku oni postupovali a prostě plenili tu zem, no. A tyhle ty zase ty protivníci na ně stříleli těma lukama a tam se teda zrovna stalo, že tam někdo udělal blbě tu želvu a oni měli opravdický luky, šípy. Prostě se tam stalo, že zabili jednoho člověka, že to zrovna prolítlo mezi těma štítama. No, to se tam stalo. To byla taková jako blbá událost. No. Ale jinak nás tam na to, a proto se všichni musíme to naučit pořádně, jak to držet, jak pochodovat, jak běhat, co dělat. Učili mě, já už tohle to moc nedělám, protože ale dřív, když jako za mlada jsme pořád, jsem měla furt se, někde jsme chodili, učili se šermovat a učili jsme se, no, všechno, šermovat, boxovat, pořád do kolečka, dokola, jako není, jako být kaskadérem není jako sranda, musí to, jako když chceš být dobrý kuchař, no tak musíš vařit a musíš to umět a každý, kdo chce být dobrý, jak to musí, já vždycky říkám, musí se to dělat. Teďka chodím běhat a každý si myslí, že začne běhat, že prostě chvíli bude běhat a bude dobře běhat, a říká, musí se to dělat, když chceš běhat, tak musíš prostě každý den nebejt línej, stát a aspoň 5 kiláků, aspoň a trošku si dávat interval, trošku trénovat. Všechno, když chceš být něčem dobré, to musíš dělat. A u kaskadérů. Ano, no. Rozumím. Co třeba v Bídnicích teďka, jestli se posuneme trošku dál, v Bídnicích, tam hrál dokonce i tvůj syn Martin Kozetu. No, jak k tomu přišel? No, to bylo taková legrace, to byl malinký a to jsme šli v Bídnicích, já jsem dělala na barikádách nějakou ženskou, kterou tam někde měli zbušit, no a šla jsem tam něco na Barandov s Martinkem, tomu bylo asi, nevím, 8 třeba nebo 9 a měla jsem ho za ruku a šla jsem tam s dítětem něco podepsat a vůbec jsem nevěděla, že tam je casting na Kosety a tam byly holčičky malý a gymnastky a nějaký artistky a oni tam, to bylo někde v televizi, hledáme holčičky.
holčičku takovou makovou 9 let, která je schopná jít po střeše a pak někde spadnout. A... No tak to se divím, že jich tam tolik bylo, protože holčička, která chodí po střeše, se asi běžně nevyskytuje. No a tak ty maminky nějaký tam přivedli nějaký, oni říkali, to bude všechno bezpečný a tak. A... Lež, Kristínko, teďka budeš chodit po střeše, rok, aby jsi to cvičila. Oni tam chodili, děti, já jsem tam šla na barandov a na pozemku tam byly takový klády, asi v metrový vejšce a oni tam měli takovou jako opičí dráhu, tam měli přejít ty děti, jenže ty holčičky, gymnastky, ty dali ty ručičky do těch pozic a teď tam šli tak jako hezky a všechno napnutý a oni furt říkali, uvolněte se, holky, musíte jako to přeběhnout, musíte to běžet normálně a oni jak byli vycvičený, tak byli moc takový, jako hezky moc to dělali. A Martin můj se mi tam vysmek, protože prostě tam to chtěl zkusit a přeběh to. A oni říkali, a kdo to je tohle? A já jsem říkala, ne, ten tady není, ten se tady prostě a to. A on pak říkal, ukaž mi ještě něco. No tak toho Martina nějak, a on měl tenkrát, protože byl blondětý a měl takový delší vlasy, jako kluk měl takový to. No a tak ten režisér pak jsem, a Martin byl hubenej, oni stejně ty děti dostanou kostým, že no tak tam něco, a najednou tam bylo asi 20 holčiček a najednou ten režisér říkal, hele víš co, já chci tohle kluka. No a tak vzali toho Martina a... Všichni holčičky ostrouhali kvůli němu. Holčičky a Martina vzali, jenže to taky mělo takový, protože on pak ke mně, on neviděl, že jsem kaskadérka a on pak přišel a teď mi začal vysvětlovat a já jsem říkal, no ale já tady v tom taky já jsem kaskadérka a to. A on říkal, aha, no tak to je jasný, tak toho chceme úplně, takže ho vzali, jenže pak mu řekli, no hele Martine, tady máš sukni velkou, protože ty holčičky dřív nosily úplně až na zem takový spodničky a tady máš botičky. A ty... Ježiš, to je potupa, to je potupa. Budeš tam chodit a musíš se tam naučit chodit a v té sukni se musíš naučit chodit a tadyhle budeš mít takovýhle krajzlíček. No a Martin vždycky přišel ze školy, on tenkrát jezdil na tenkrát byla moderní koloběžka, vždycky přišel spocenej koloběžku přes rameno, normálně přilítnul a já se říkám, Martinku, pojď chviličku, si vem sukni a botičky a scény, že není blbec, že nebude nosit žádnou sukni a nechtěl to dělat, no. Ale pak jsem ho nějak přinutila a pak to dělal a to byl, kdo tam dělal, Jean Valjean, počkejte, já jsem teď jsem úplně zapomněla, jako známý herec, no, s ním točil a... Teď jo, taky, no, jasně. Ale ještě, abychom se vešli ještě do času, zkusme se posunout na Titanic. V 90. letech stále to rezonuje, tady je taková kultovní záležitost, je to vysoce prestižní záležitost. Tam účinkovalo 12 českých kaskadérů v Titanicu. Jaké scény tam tvořili? Pověz nám třeba o tom něco, o fíglech, o kouscích, které no, museli kaskadéři provádět Titanicu, protože ty si toho neúčastnila. Děti a prostě já jsem byla taková žena obecná. Mě to teda ani nemrzí, pak mě to mrzelo, protože já jsem říkala, ježíš, na 3 měsíce to tam vůbec nemůžu odjet od rodiny, protože to pak kluci tam byli skoro 3/4 roku, takže to už bylo fakt drsný. Ale zase tam udělali těm kaskadérům jméno. No bylo to, skákali prostě jako ty, jak ten Titanic se ponoří, jako nějak rozlomí a spadnou, tak kluci tam z těch vejšek do toho moře fakt skákali a to bylo třeba 12-15 metrů jeden za druhým, prostě tam padali, jako padali do té lodě, z té přídi, oni hráli úplně na té přední části, ta loď se nějak zlomila ve prostředku a ta příď se by nahoru a na to moře a oni pak padali z té přídi, jednak tam klouzeli po té palubě, to prý bylo hodně jako nebezpečné, protože tam prostě hrozně rychle tam prostě po té palubě klouzeli dolů, sice byli taky na nějakých lanech, ale prý to byly rány hrozný, prostě když to zabrzdilo, no a pak padali dolů do toho moře, jeden za druhým, tam to hrozilo, že si naskáčou na hlavě a zlovej si vás a dobře to všechno dopadlo a zase no, nebyli prostě oni jediný, když byl potřeboval ten režisér, aby tam opravdu nějaká náročná scéna, tak se kluci přihlásili a šli do toho, bylo tam hodně kaskadérů a ty naši se tam projevili jako největší drsoni a nejmín bojácný a tam to začalo, že si nás začali brát i cizí produkce, to díky klukům z Titanicu, který prostě ukázali, že ta česká škola je dobrá a že to zvládáme a že jsme jako fakt jako šikovní. No. Takže jsme si ve světě vydobili své renomé a svou prestiž a jméno. Chodí se třeba ti slavní herci podívat, jak za ně tu práci odvádíte, dublujete jako dubleři, prostě jak to za ně někdo dělá, ten náročný skok. Někdy je to tak, že je to činou rozdělený na dva štáby a ten herec si natočí tu svoji jednoduchou, jako nekaskadérskou věc a druhý štáb točí ty složitější, jako ty kaskadérské věci, prostě to jsou takový dva štáby teď už. Takže s hercema točí první štáb a většinou, když my točíme něco, je to roztočený, první štáb předá druhému štábu, co je roztočený a ten druhý štáb dělá ty akce. Tak ty herci, když mají čas, když netočí právě s tím prvním štábem,
tak se jdou samozřejmě podívat, protože pak zase oni musí na nás navazovat. My tam někde něco spadneme nebo něco a on pak musí do toho jít dál, že jo, zase pokračovat v té scéně, nebo když je mrtvej, tak ne, ale když se jenom něco děje, tak aby viděl, jak je to roztočený, ale ono je to všechno na video a všechno mu pak stokrát pustí. Ale když má čas, tak ten herec přijde. A dokonce, když za někoho dělám, třeba za nějakou herečku něco a ona prostě si mě třeba vážně, tak přijde ke konci natáčení, protože jsou takzvaný dotoční, tak přijde za mnou a během toho filmu se tam tak nějak normálně kamarádíme, ale ona není moc času, protože furt se něco děje a furt nás někde převlíkají a herečka tam není a to. Ale pak na ty dotoční přijde a poděkuje mi a dělá je to taková jako od nich, tak se to dělá, že třeba by přinese nějaký dáreček i nebo tak jako prostě, že děkuje a tak to je hezký, na to se... Jasně, to se... takže korektně se chovají. Co si ty jako žena třeba, teď mě napadá otázka, trénovaná a zkušená v kaskadérském oboru, myslíš třeba o těch, kteří přecházejí nejištění polaně třeba přes Niagarské vodopády nebo v New Yorku třeba z jednoho mrakodrapu na druhý, může tam zafoukat třeba nějak vítr v takových výškách silně, je to rutina, myslíš, že tu už je přes čáru? Riziko neúměrné tomu, co oni dělají. Tak jsou to lidi, kteří jedno dne dříve nebo později prostě se zabijou, že jo, protože tak to je, no. Tak... Zbývá, tam bývá se hodně smrťáků, no, že jo. Jasně, no, tak jasně. Právě, no. Já třeba ten base, tak já to skočím, ale jako snažím se to udělat, aby to fakt bylo nejbezpečnější, ale třeba ty bejzaři se říká, že každý, já nevím, šestý je mrtvej, protože prostě tam dělají, jako jsou takový frajařinky, machři, aby se ukázali a ono to snad vyjde, a pak to nevyjde a je po nich a prostě škoda toho života, no zrovna tak tyhle ty, já si myslím, že by se všechno mělo dělat, jednak to umět a jednak to dělat vždycky tak, abych aspoň doufala, že to přežiju, abych si neříkala, ty vole, se zabiju, že jo, to je blbost, prostě. Prostě riziko minimalizovat. Tak to je velká loterie, že jsme tady na tom, jsme vyhráli loterii, že tady můžeme být na tom světě a že prostě si to tady můžeme užívat, tak proč jako se hned to zničit, zmařit, že jo, je to... Tak, na závěr mám tady připravené dvě shrnutí. První shrnutí, prostředí, ve kterých si hrála, respektive za někoho zaskakovala. Na sněhu, ve vodě, pod vodou, v ohni, pod autem, nad autem, na autě, skok z helikoptéry, skok do labe z helikoptéry se snowboardem. To mě zajímá, spadá všechno tohle pod ten individuální trénink, protože mnohé situace jdou asi těžko natrénovat a nestačí mít v uvozovkách pouhou fyzičku, že ten skok z helikoptéry do labe třeba na tom prakně, tak to se trénovalo na letišti Umělníka. To jste museli asi počkat na zimu, nebo se dá dokonce nějakým způsobem s nich vyrobit i v létě, tak by to vypadalo věrohodně. Jedno se dá vyrobit, všechno pod fuk, ale tohle to zrovna bylo, to bylo do filmu Snowboardiáci, to jsem dělala za Mádla. Tenkrát, to už je strašně dávno, tenkrát tam seděli takový dva kluci, Kotek Mádl, vůbec je nikdo nikdy neznal. A já jsem říkala, čau kluci, vy tady máte něco dělat, to prostě takový nějaký kluci, těm bylo asi 15, nebo protože Mádl je mrňavý, já jsem mrňavá, tak jsem udělala jako dubla v těch snowboardiácích, ale tam to bylo tak, že on má takový sen, že má nějaký helisky, že má skočit z helikoptéry na snowboardu a pokračovat potom z kopci dolů, že a to bylo, a ten sen byl stvárněný, jakoby, ten sen, jako si se mu zdálo tohleto. A já jsem to měla udělat, skočit jako z té helikoptéry, ale prostě protože to byl český film, asi zase tolik peněz na to nebylo tenkrát, tak prostě, že nepojedeme na helisky, což by se mi líbilo, ale že prostě skočím z té helikoptéry, že mi, a teď se to točilo v létě samozřejmě, ten sníh se tam pak nějak dodělal, ale teda, no já nevím, tam byl ten skok a pak tam už někdo jede na prkně potom svahu, ale ten skok bylo potřeba vymyslet nějak, udělat z té helikoptéry na tom prkně. No a já jsem, no tak a teďka bylo vedro, takže mi dali prostě Barton v oblečení úplně nabalená, jsem byla jak pumpa úplně, prostě brejle, přilbu, snowboard. No a šli jsme do helikoptéry u toho Mělníka a tam na letišti postavili krabice zase a že skočíme, prostě třeba chtěli, já nevím, kousek 10-15 metrů s tím prknem z helikoptéry do těch krabic, jenomže jsme přilítli nad ty krabice a oni se rozfoukali. I když byli prostě svázaný, tak se to celý rozfoukalo a já jsem koukala jak puk, protože jsem chtěla skočit a tam najednou nebyly krabice, to úplně zmizelo prostě. To bylo úplně hned rozfoukaný, to, že ten vrtulovej, ta helikoptéra, jak má ten propeller, tak to
úplně, no nevím, byl tam. Jak jsi si musela vybrat na rychlo labe. No, asi. Tak režisér říkal, no, že to musíme natočit, ale tak kde, že jo, tak říkal ani a skočila by si, protože tam teklo labe prostě, no a on říkal, a skočila by si teda s tím prknem do toho labe, to snad jde, ne, a já jsem říkal, no nevím, skočím, ale hned se utopím, že jo, když mám se prkno, tak on tam zajistil nějaký člun, motorovou lodičku takovou, která mě vyloví, no a šli jsme teda ty helikoptery do toho labe, jenomže, myslím si, že to bude nízko, jenomže zase ta helikoptera strašně vířila tu vodu a takhle kapičky vytahovala nahoru a furt před tou kamerou byly kapky. A ten režisér furt ukazoval vejš, vejš, vejš a už jsme byli docela vysoko, no a pak teda, že už můžem skočit, no tak jsem zase zavřela oči a tak to jdu. Ne, tak jsem si říkala, tak na tom prkně, tak musím jako vyskočit a pak jsem se musela jako ty nohy dát nad sebe a spadnout tam v takovým Včku po zadku, prostě takhle jako zvednout ruce nohy a věřila jsem, že mě zase vylovějí. No to zase byla práce spíš na té loďce, protože já jsem tam teda nějak žuchla do té vody a pak museli mě těžce vytahovat, protože jsem měla na nohu to prkno a byla jsem nasáklá tou vodou a tak, ale vytahovat. No ty jsem chtěl říct to oblečení, v kterém jsi byla nabalená, že? Tak to taky docela. No to je hrozný. No, to v oblečení vždycky to jsem se několikrát topila a to je hrozný. To táhne ke dnu a to člověk musí makat jak blázen, aby se fakt neutopil, no, aby jsme se vyhrabali aspoň nad tu vodu a pak nás stahli do těch loděk, které tam jsou. To je těžký, no, v tom oblečení se topit. Jasně, jasně. Tak, druhé shrnutí, které mám připravené. Rekapitulace o tobě, tentokrát z jiného ranku, než to předchozí. Několikrát zlomené obě nohy, vykloubené rameno, několikrát vykloubené všechny prsty, stržené vazy v koleně, rozdrcený meniskus. To jsou některá zranění, které si prodělala nebo která si prodělala během tvé profese kaskadérky. Stojí ti to všechno vůbec za to, když se tak ohlížíš po tom, co se ti vlastně všechno stalo? Tak stojí, tak já jsem furt v pohodě. Já mám jako, já musím říct. Teď mi napadá tak jako kaskadérství nejkratší cesta na chirurgii, že? Jo, ale tak jako ten život se mi nějak takhle udělal. Prostě já jsem měla různý, vždycky byly nějaké možnosti a vždycky jsem se třeba odmítla nebo jsem do toho nešla zase a vlastně jsem se takhle prokličkovala až do teďka a myslím, že ten život jsem měla hodně pestrej takovej, jako že to nebyla nuda a samozřejmě všechny ty bolístky, tak ono všechno špatně k něčemu dobrý, protože vždycky jsem byla zraněná, tak jsem se začala něco učit, tak tenkrát my jsme se ještě třeba neučili angličtinu, jakože když jsem chodila do školy, tak já hned poprvé, tak já si říkala, tak musím se naučit anglicky, protože už tady se jezdí ty produkce cizí, no tak jsem využila 3měsíční pauzu, když jsem nemohla, tak jsem prostě začala chodit na angličtinu do školy intenzivně, úplně jsem to do sebe narvala, pak už to ve mně zůstalo, do dneška chodím na angličtinu furt, pak jsem zase začala hrát na hudební nástroje, vždycky jsem něco se začala učit, nebo přinejmenším jsem se aspoň doma uklidila šupliky. Mimochodem, jak si třeba ceníš tvoje zdraví? Jsou třeba nějaké speciální zdravotní pojistky, které jdou uzavřít na zlomené nohy, ruce, končetiny, vyražené zuby, právě u vás kaskadérů třeba? No, to musí být asi hodně drahá pojistka, no, že? Protože to nikdo nepojistí, žádná pojišťovna kaskadéry nepojistí, že jo, no. Takže já, když jsem si třeba zranila fakt to koleno, to bylo největší zranění, protože jsem ho fakt měla skoro urvaný, úplně urvaný, no tak mi to nikdo nepojistil. Vůbec nic jsem nedostala, slovy nic. Poslední věc, možná někteří a mnoho posluchačů bude jistě překvapeno, když se tu bavíme o tom zdraví, no. Tak bychom měli zmínit ještě jednu smutnou událost. Ty máš také diagnostikovaný nádor na mozku už skoro přes rok, možná ještě déle. Prozraď mi, jak tohle všechno, co děláš, s tím jde dohromady. Ty dále cvičíš, si v pohodě, nebo tak alespoň působíš, snažíš se působit, si v pohodě. No tak jako moc pohoda, když mi to řekli, tak to jako by moc pohoda nebyla, ale to je zase na dlouho, ale jenom chci říct tady všem posluchačům, vůbec se s ničím nestresujte a buďte psychicky v pohodě, protože mě se ten nádor udělal, že jsem vlastně po 35 letech manželství mě manžel odešel jako za novou ženou, což mě hrozně vzalo úplně tak strašně, že jsem prostě brečela a vybrečela jsem si ten nádor. No. A pravděpodobně, protože já jsem byla jako zdravá, dobrá, nikdy já vůbec nepiju, nekouřím, myslím, že žiju zdravě úplně, sportuju, hejbu se a nikdy jsem neměla žádný problém a najednou prostě se stala tato věc, což se stává občas těm mužům po 50, no tak jsem to
musela nějakým způsobem přežít, ale bylo to drsný, fakt to bylo drsný. A ty mám zaplať pánbu, že mám děti a ty byly se mnou a prostě mě jako z toho nějak dostali. A já jsem si vybrečila ten nádor, no a pak to bylo takový těžký, když mě to řekli a řekli mi, no paní Dvorská, tak to je teda blbý, blbý, no máte to blbý, máte to někde v mozkovém kmeni a nedá se to operovat a tak jako jsem šla na nějaký gamanuš a tak a jako se to ohraničilo a zrovna teď jsem byla na kontrole a zaplať pánbu, opravdu to neroste, takže jsem vlastně to je dobrý, akorát, že to tam mám a tlačí mi to na oční nervy, blbě vidím a občas mi bolí hlava a občas tohle, ale prostě já dělám jakoby nic, protože kdybych to nad tím přemýšlela a pořád si říkala, mám nádor, umřu, nebo mám nádor, bolí mě tohle, člověk si zvykne na všechno a já jsem šťastná, že žiju, tak a tím si víc vážím života a tím víc prostě jdu do toho teďka, jdu úplně do všeho, mě to baví, já jsem si koupila bicí a hraju na bicí a skáču furt z letadla a snažím se ten život takzvaně vydojit úplně jako co to jde nejvíc, protože nejsem nesmrtelná, že jo, a teď si uvědomuji, že může lousknutím prstů to všechno skončit, takže prostě byť mi říkali, šetřte se, tak já se tak jako šetřím, já dělám do té doby, dokávat můžu a když mě ta hlava začne hodně bolet, tak přestanu, no, ale je to tak, no, mám ten nádor, ale snažím se dělat, jakože to je nějaká chřipka, je to přejde. Jasně, takže takový ten tvůj optimistický přístup nebo tvé životní naladění ti v tom pomáhá, možná to berou hůř tvý blízcí rodina než ty samotná, že? Jo, ty z toho byly jako hrozně špatný a taky teda musím říct, že teď mám novýho partnera a ten, to je jako nejdůležitější mít jako dobrý rodinný zázemí a někoho, kdo mě má fakt rád a kdo mě fandí a kdo mě podporuje a kdo mi pomáhá a protože sama bych asi, člověk, když je sám, že jo, tak to je na prd, no. A já teda jako bezvadnýho chlapa teďka, úplně hrozně hodnýho a je to sportovec a není to blbec a je to chytrý chlap a mají ho rádi moji přátelé, takže jsem to nakonec jako se to pořešilo, nějak se to samo pořešilo. No tak to je fajn a všem fandím, aby měli děti, protože ty děti to je taky strašná jako štěstí a radost, že vás, že máte v životě pro koho žít a hlavně do nich, že jo, mám toho syna, čau mami, Míša, čau mami, ale pak když jsem měla tadyhle tu, když mám tu nemoc, tak jako najednou vidím, že mají o mě zájem, že se starají, takže to nejsou jen takový hejhulové, že mě mají rádi a to jako zase je dobrý u srdce. Jasně. Teď se blíží podzim, nebo respektive už je podzim, blíží se zima, bude venku třeba minus 15 stupňů. Jak často běháváš a kam třeba takhle běháváš? Každodenně zamíříš nejenom v létě, ale třeba i v minus 15 stupních běháš třeba? Jasně, furt se běhá. Musí se běhat a to není špatný počasí, jenom špatný oblečení. To se říká, že takže když mám pár korun a můžu si koupit kulicha a palčáky, tak běžím. No a tady nikdy minus 30 nebude. Když je tady minus 18 bylo loni a furt jsme to, dám si přes pusu tadyhle šátek a běžím. Je potřeba to dělat, nesmí, jakmile chvíli člověk přestane, tak zlenivý a to jde hrozně rychle, se zlenivý, hrozně rychle. Já jsem měla to koleno a říkala jsem si, já to nevydržím bez pohybu a týden jsem to nevydržela, 14 dnů jsem byla nervózní a najednou za měsíc jsem si zvykla, že se nehejbu a už se mi vůbec nechtělo hejbat, vůbec. Prostě to tělo si úplně zvykne strašně být líný. A pak jsem si říkala, tak to teda ne, musím začít něco dělat. Začala jsem zase plavat a začala jsem dělat to, co jsem mohla, abych se do toho dostala, ale i já jsem strašně rychle zlenivěla, takže je potřeba prostě všechno jde, když se chce a já běhám, no, běhám, protože mě to ráno, protože taky se mi nechce, ale prostě si říkám, musím, abych to měla odfajfukovaný a abych prostě měla za ten den jakoby nějaký ten pohyb rané a pak už si jen tak cvičím, posilu a tak. Kam třeba běháš? Na Petřín běháš, třeba, ale kam třeba běháš? Všude, no tak všude. Všude, tak tady já běhám tak třikrát týdně, abych nepřáněla, třikrát týdně, ale pak soboty, neděle třeba se jezdí na závody nebo něco se děje zase, tak ale třikrát týdně určitě běhám a já bydlím na Smíchově a tady máme krásný, tady se ono to vypadá, že jsme ve středu města a že tady jsou samý auta a já právě jsem takový přívrženec, že neběhám po tom nábřeží tam u těch tramvají a aut, ale já tady běhnu kousek tady přes Tesco nebo jak se to jmenuje obchodní centrum, tady vyběhnu nahoru na Carrefour a teda na Sacré Cœur a tam jsem na Petříně a já znám na Petříně každý kořen, už běhám po Petříně nahoru dolů, jsem tam, dneska jsem zrovna přiběhla a z Petřína se dá běžet na Ladronku a nebo se dá běžet přes hrad a dá se běžet na Letnou a nebo běžíme z Letny až do Stromovky a zase se vracíme. Prostě
protože já vedu ty bootcampy, to jsou takové cvičení pro lidi, všechny vás vřele zvu, www.sportujme.cz, tam je 3x týdně, se scházíme. Na to jsem se chtěl dostat právě, bohužel už nezbyl čas, takže jsem se k tomu jakoby nedostal, ale ano, určitě, přesně, to je dobře, že jsi to zmínila, ty bootcampy, že jo, to je další věc. No. Ale ty jezdíš třeba kromě běhání, jezdíš třeba i na kole k tobě na chatu na Kokořín třeba ze Smíchova, to ještě zvládneš v pohodě. To je 50 kiláků, to je úplně jako taková radost, to je úplně nádherný, to jezdíme, no, to samozřejmě 50 kilometrů ujede každá teta. Každá teta si může vzít kolo a ujet 50 kilometrů, to není problém. Ale jezdím na kole ráda, jezdím každou středu, nebo když mám čas, tak mám jakou partu zase a zase jezdíme takový středeční výlety, prostě od 4 hodin se sejdeme a do večera do 9 jezdíme a tak a pak jezdíme o víkendech a občas nějaký závody jedeme a prostě žiju aktivně, protože mě to baví, no, zase jsem... Kromě toho tvého aktivního žití právě, tak ty vedle toho hraješ třeba i na kytaru, jak jsi zmínila, na kontrabas také hraješ, mladí jsi byla v kapele country, bluegrass, že, a tak dále, vy jste v podstatě celá taková hudební rodina, že? No, hrajem, no, to je taky hezký, tak to je zase takový jiný. Pixie jsem zapomněl, Pixie si, to je nový hemisféry, že? Jako já jsem začala na kytaru, že jo, a pak jsme založili kapelu, tenkrát country a nebyl tam basista, tak naši mi koupili k 15 narozeninám kontrabas, normálně od jedný zase někde, to se táta splašil a já jsem začala se učit na kontrabas, takže hraju na kontrabas a na kytaru a pak z toho jsem začala hrát na mandolínu a na všechny tyhle strojní nástroje a furt nějaký kapely a všude jsme hráli a pořád to bylo prima, to bylo jako fajn, no a potom, a celý život jsem vlastně hrála všechny, když jsou nějaký pařby nebo něco, tak hraju na kytaru, protože se mi to líbí a všechny silvestry a všechny narozeniny a teďka jsem skládám písničky a všechno dělám a teďka ke konci jsem si koupila bicí a ještě hraju na bicí a mám soukromého pana učitele prima a ten mi učí noty na buben a učí mi ty breaky a učí mi, jak se to hraje a já prostě hraju a tady buším doma do bicích, mám elektrofonický bicí, aby tady lidi se nezbláznili, tak si to zapnu jenom do sluchátek a teď celky vymoženosti, že se dá bušit i doma a nehraje to. A pak chodím do zkušebny na opravdický bicí a to mě strašně baví a tak, no. Jasně. Tak já ti popřeju, Hanko, hodně zdraví, velké díky za tvou návštěvu u nás ve vysílání, Svobodném vysílači. Já doufám, že trochu z té tvojí energie přešlo nejenom tady na mě, ale hlavně na naše posluchače. Kaskadérka Hanka Dvorská byla hostem u nás na Svobodném vysílači. My vám děkujeme, milí posluchači. Minimálně pro mě to bylo příjemně strávený čas, určitě i pro vás a budu se s vámi opět příště těšit na slyšenou. Loučí se s vámi Vítek a přeju ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. Hanko, ahoj a děkuji. Tak, nashledanou, děkuji. Tento i ostatní pořad si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete rovněž zabrousit i náš YouTube kanál a tady si můžete stáhnout naše pořady anebo se stát odběrateli našeho kanálu. My vám přejeme ještě jednou hezký poslech a mějte se všichni krásně. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.